Tak. Darec, zdravím na streamu. A tady máme chvilku tmu, nevím, co se děje. Ej, co mi neříkej, se hned sekla hra. A mně se sekla hra, tak si to hned zapnu znova. No nic, zatím vás tady pozdravím. Zapnu to znova. Nevím, co se to hned tady pokazilo. Tak, nazdar pse. Čau, Mončo. Zdravím vás na streamu. Tohle se nepovedlo, že já tady vlastně jako by se přepnu do hry a hned se nám to tady pokazí. Tak, když se to nakopne rychlovkou, takže to bude hned. Tak. Nakopneme to znova, jasně, už je tam 10 lidí, dáme si tady kódík novej, jinak kdo se budete připojovat na server, nezapomeňte kouknout na Discord, je tam nový kód. Mně se to seklo znova, ne, už jsem se lek. Tak, chvilku počkám, až se to všechno načte. No, tak snad to bude dobrý. Takže ještě jednou ahoj všichni, zdravím vás na streamu. Dneska si asi něco zahrajeme, ale proč jsem tady přímo v této místnosti, tak se na něco podíváme, co se mi tady povedlo, a to je přímo tadyhle od Blueprintu. A dneska si ukážeme vlastně, na co využít lija ve vodě. Zase vysvětlím po cestě přesně, jak se ten dino jmenuje, ale na co je úplně skvělý. Tak mrkneme teda do naší skříně, kde máme jenom blueprinty. A začal jsem chodit kejvku a musím se tady pochlubit. Jo, zase jsem doplnil nějaký flaky, hlavně mám flaky ve stole, takže ty už si dělám. Potom jsem získal nějaký lepší maskáčový oblečení, samozřejmě blueprint už mám tady na gigu 104 ascendantový, což je úplně super. Jako další věc, úplná bomba, tak mám longneku, hned jsem si vyrobil tři, takže mám dvě kapnutý a jednu skoro kap, takže to je taky parádní. A co se tady týče dál ještě věcí, něco už mám na pteráka, něco tadyhle 120, mám tady sedlo na Rexe 124 blueprint, což je úplná pecka, nestojí to nic moc, až bude replikátor. A tady na té mapě neplánuju Rexe, ale třeba když potom otevřeme Ragnarok nebo něco takového, tak na nějakých dalších mapách, kde bude cross, tak samozřejmě takovýhle blueprint tam 100% využijem. No a potom už tenhle jste, asi už jste viděli, asi na Stega ještě, 124, na Trajka něco lepšího, ale zase nejsme na PvP. Tady to asi moc nevyužiju, ale hlavně mám nějaký blueprint na Terezku, aspoň něco. A na tu sošku, což se mi taky bude do budoucna hodit. Takže to jsem chtěl ukázat. A teďkon, jak se k takovýmhle blueprintům dostat? Je to velice jednoduchý, půjdeme do vody, všechno si to ukážeme. A tady na té mapě je prostě nejlepší vlastně chodit Swamp Caveu. To si taky ukážeme rovnou, ale nejdřív půjdeme do vody. A chtěl bych ještě po cestě vyzkoušet buď ochočit Baryonyxe, anebo Basilosaura. Tak, já u sebe mám nějaký kryopody, nějaký kyblíky, dělal jsem tady Tyakoleu, byla tady 140, ale zase špatný damage, takže Tyakoleu jsem zabil. Tak, tady si vezmeme, ochočil jsem Basilosaura, byla to nějaká 90, ale říkal jsem furt lepší než nic. A myslím si, že je určitě lepší než Baryonyx, který ho mám, to je nějaká 111, je to fakt salát. Takže vezmeme si našeho Basilosaura novýho, vezmeme si na něj sedlo. Sedla mám malilinko lepší, tak určitě to využiju. Nesmím být ale slepej. Tadyhle vezmem 55-kový. Tak, co se týče, mám u sebe 100 z uspávacích šipek do vody. Mám vlastně i blueprint na kůž, takže jsem si udělal i kapnutou kůž. A tady máme ještě blueprinty vlastně, co jsem získal. A tak asi ne, tak jsem je možná uklidil už právě tam nahoru. Já tadyhle mám vlastně blueprinty, mám i helmu, kalhoty, ruce, nohy, nebo jo, prostě boty. A akorát jediný, co už mi chybí, tak je čestka. Jinak mám, se dá říct, skoro kap u každého a to je úplná bomba. Takže
Určitě si ukážeme, jak využít Swamp Cavey vlastně na farmy těch blueprintů. Tak, co si sebou vezmeme? Vezmeme si sebou nějaký kýble. Nevím, co tam budu potřebovat. Aj, to jsem vzal nějak moc. Vezmeme si tady dle třeba 26 ascendantových, 36 žlutých. Ty nám zajistí, kdybychom něco potřebovali, třeba superior kýble nebo to, tak můžeme použít lepší raritu, nemusím sebou tahat 5 druhů. Můžeme si sebou ještě hodit nějaký hamburger, ať tam nemáme hlad, healovačky, ty jsou v pohodě. Jinak teď ještě vlastně, co jsme přidali ty kryopody, tak když se podíváte, tak tady máme vlastně ještě červenou pistol a ta je úplně luxusní na zabíjení vlastně dinu. Bylo to vlastně přidaný k těm kryopodům, takže je to paráda, když jste na PVEčku, nemusíte se mordovat se zabíjením zvířat, ale použijete tuhle tu zbraň. Samozřejmě klasika ta modrá nebo tahle ta zelená, tak je to na balení dinu a tahle ta je na zabíjení nebo kastrování dinu, takže to je úplná pecka. A já si myslím, že asi máme všechno a budeme moc jít, akorát jediný, co si vezmeme, tak ještě nějakou skubu. Já tady mám ascendantovou, ale to už je na tom špatně. Tak si vezmu tadyhle fialovou a radši ještě jednu náhradní a asi můžeme valit. Tak, aby jsme mohli využít a úplně vymaxovat si dropy na full, tak si vezmeme sebou nějaký med. Vezmeme třeba 3 kousky 100% stačí, když se nám zkazí jeden, zkazí už se všechny, takže máme nějaký limit na to najít to lia. Uvidíte ve vodě, co to je za zvířátko. A vezmeme si s sebou nějakýho prázdného RGho, kterýho budeme moct schovat do kryopodu a jít do vody. Tak tady zrovna je ploutev ze spinatu, bychom si chtěl nechat, ale tohle z toho klidně můžeme využít. Jinak tady dole zase breedím, jsou to všechno zvířata až na jednoho, který je popsaný boss, tak tam mám i imprinty, jinak je to všechno bez imprintů. Takže to jenom vyroste a přistavím, to jsou to všechno samičky a tamhle se mi povedla konečně už kachna, která má všechny staty, co potřebuju. Takže to potom přidám a budeme čekat jenom na sance a vlastně máme top dina. Tak, teď já si do toho RGO hodím med. Když se podíváte ke mně, tak u mě vydrží nějakých 15 minut. Pokud to hodím do dina, tak to vydrží hodinu, takže toho využiju určitě, protože to nebude tak jednoduchý takovýho dina pod vodou, kterýho my potřebujeme najít. A myslím si, že můžeme rovnou mířit někam k vodě a mohli bychom to vzít klidně tímhle směrem k zimě, protože ty leoplodukuse, nebo jak se jim říká, tak vždycky jsou tak 3-4 po mapě, já si myslím, že je někde najdeme. A to si ukážem. Smarte, čau čau. Tomáši, aloha, Done čus. Radim, čau čau, právě jsem okočil jak se 150 ženskou na kýble. Po ochočení zdraví 90. 240 stamina, 2047, 458. Hele, určitě dobrý damage, na staminu bych úplně kašlal, na tom Rexovi sedět nebudeš na bossovi, ale hledal bych lepší HPčka k tomu damage, pak bych to spojil, ale jako super damage teda. Taky jste měli včera tak špatný levely na serveru, jsem se hecla, že půjdu ochočit a samá pětka level. Tak to nevím, no jako nebylo to nic to. Jo, přesně tak, Smarte. Leo Pleurodon, přesně tak. Já tomu říkám jenom Leo, protože se mi to špatně vyslovuje. A to, o jakého dina tu jde? No toho právě uvidíš. Přesně takhle se jmenuje Leo Pleurodon a ten ti zlepšuje dropy. Já vám ukážu, já si myslím, že plno lidí z vás to ani neví, nezná. Takže vám ukážu, kde ho najít, jak vypadá, jak ho ochočit a jak to potom vlastně využít. Pokud toho dina ochočíte, tak máte 6 hodin vlastně na to sbírat dropy a ty dropy budou vylepšený. Neboli spíš, je to otestovaný už je na Ascendant mapě, protože dřív fungovalo,
kdy jsme chodili ve dvou a měli jste vlastně ten boost od toho Lia, tak jste si mohli říct, že ty dropy jsou vylepšený, ale ono to tak není. Ono to je to, že v tom dropu se spavnují jiné věci. My jsme třeba chodili ve dvou, jeden byl nabitej od toho Lia, druhý ne. A zkoušeli jsme dropy a ten, kdo nebyl nabitej, tak tam měl něco jiného, než ten, kdo tam byl nabitej. Takže ono to není, že ty věci tam jsou stejný, ale lepší, jako silnější, ale jsou tam jiné věci. A od té doby, co já jsem to začal používat a prolízal jsem tu kejvku, tak mi tam začaly padat právě blueprinty na Rexe a všechny takové ty lepší věci, longnecka, to, co já potřeboval. Takže vám ukážu, jak na to, a určitě doporučuji tady na Island mapě tak procházet Swamp Cave, používat na to Megatery. Samozřejmě, když jsou tady kryopody, je to strašně jednoduchý. Nebral bych tam žábu, pokud jdete jenom farmit dropy. Pastu bych neřešil, ale opravdu to prošel vždycky megaterkou. Vyzbíral, jsou tam vždycky 4 dropy. A vlastně snažil se třeba každou hodinku se tam zastavit a podívat se, jestli tam není něco zase lepšího. A takhle si vylepšit skříň s blueprintama. Jakže tu grafity máte tak zajistřené, tě stromy a do diálky vidíte víc. Já dám na Xboxe Series a mám to rozmazané. Ale to je zase, ten komp je úplně někde jinde. Jo, já mám docela našlapaný komp a od toho vlastně se vyvíjí i ta grafika, jak vidíš daleko, a to je prostě... Tím, že ty hraješ na Xboxu nebo na nějaký týnestý PlayStation, Xbox, tak vy s tím nic moc neuděláte, ale my si tady můžeme nastavit plno věcí. Teďko já vám tady ukážu, když vlezeme do vody, mám docela našlapanou grafiku teďko a vidíte, že v té vodě je to mlíko, nevidíme tady pořádně nic. Oj. A v té vodě bychom zase hledali, bylo by to zase špatenka. A mně stačí jenom, když přijdu, dneska nemusím do nějakých programů, nemusím nic přenastavovat, nějaký iny, nějaký, jak jsem vám ukazoval, vymazání efektů ve vodě, mlhy, mraku a tyhle ty věci, ale já si půjdu do settings, do videa, tadyhle si vlastně dám global illumination quality, tak si dám jenom na medium, pak si dám efekt quality na medium a dám si tady general shadows, což jsou stíny, tak si dám na medium. Savenu to. Půjdu zpátky a můžeme se jít podívat znova do vody, jestli tady nebude piraně. A vidíte, jak tu vodu mám krásně křišťálovou. Jo, takže vám stačí jenom ta úprava, pokud máte detaily na full a chcete to mít krásný, ale potřebujete jít do vody a chcete tam něco vidět, tak vlastně tenhle stačí jenom tohle přenastavit a máte to vlastně suprový, jo? Takže tak. Otis, čus čus, Andrej Zdarec. No a nám nezbývá nic jiného, než si tady vyhodíme toho našeho slabšího basila. Tady nás otravuje piraně, takže hned ho osedláme. Tak, on se nám tady o to postará, což je super. Pecka. Tak, teď my si půjdeme, jestli mě pustí ten frajer. Tak, půjdeme si zbalit našeho Argika, ale vezmeme si k sobě ten med. Použiju tu naší, tadyhle tu naší pistol. Tak ho zabalíme. A ten med si samozřejmě okamžitě hodím tadyhle zase do basila, aby se mi nekazil. Jo, zase mi tady bude vydržet těch 50 minut. Mám tady už nějaký levlíky, ochočil jsem ho dneska odpoledne, takže aspoň něco se tady přidalo. A já si myslím, že můžeme nějakou tu staminu, ať nám něco odplave, můžeme nějaký healy a malinko damage. Zase je to salát, ale furt lepší právě než ten Baryonyx, který jsem měl. No a teď už nezbývá nic jiného, než půjdeme do vody. Máte na servery mody? Hele, je tady jeden jediný mod a to je na kryopody. Mody tady moc neuvidíš, protože já se snažím ten server provozovat tak, aby byl plus minus jako ve vanile. Tady se akorát přidají harvesting, nějaký breeding, upraví se tyhle ty věci, ale mody za nás zatím nebudou.
Do budoucna určitě něco přibude, ale teď určitě neplánuju nic, protože vlastně ta Ascendant mapa je to jako novinka, jako nová hra. Tak to tady nechci hned šlehat modama. Co se týče staveb, tak to hodně vytunili, hodně opravili, přidali věci. Co se týče nějakých vychytávek, že nemusíte mít kabely, že nemusíte mít trubky na vodu. Nevím, co bych se měl přidávat za další mody, že jsou lidi rozmazlený. To tak si můžou jít hledat modovaný servery, ale já si myslím, že takhle to je úplně v pohodě, tak jak to máme nastavený tady my. Pokud ne, samozřejmě existují modovaný servery, přímo můžete jít hrát tam. Tak samozřejmě neoponeme žádnou příležitost ochočit většího basila, ale teď půjdeme na to Lia. Dáme si větší gamu. Zkusíme trošku větší gamu teď, když je noc. Ne, nebudu žádnou sérii s modama robit a s novýma dynama. Možná to řeknu i blbě vůči plno hráčům, ale za mě, a to si myslím, že je i pravda, že za mě plno hráčů neumí ochočit klasický zvířata, který na té mapě jsou. Ale nejradši by chtěli přidávat modovaný další a další, ale přitom neumí ochočit klasický zvířata, takže nevím, proč bych tady měl pleskat mapu dalšíma zvířatama, pak jsou poničený spamy těch zvířat, nefunguje to, zbytečně to zatěžuje server, já si myslím, že těch zvířat, a hlavně budou přibývat mapy, budou přibývat zvířata, a za mě modovaný zvířata v tom arku nemají co dělat. Samozřejmě říkám, kdo chce, jsou modovaný servery, kde tam pleskají zvířata, kde tam si myslím, že v tom je asi dobrý chaos, tak tam klidně ty lidi můžou jít, tady to nebude. Změní vám to život. Určitě, hele, to můžete určitě využít, je to omezení právě na tu vaši grafiku nebo vylepšení. Můžete vyzkoušet, tady máte návod od Dona. Hele, na můj server tady je podmínkou být členem. Jo, tady musíš na můj kanál, což je sedlák.cz, tam si musíš pořídit člena, protože je to udělaný, aby se nenapojoval kdejaký Lojza, který by tady chtěl dělat bordel. Samozřejmě i to se může stát a myslím si, že se to i třeba stane. Viděli jste dneska, kdo jste byli na Discordu, pár lidí. Hele, to jsou bezmozci, který třeba před 3 letama od nás dostali kopr na ofiku a po tolika letech se vždycky ozvou, jo, asi si pohoní šulinky tam spolu a prostě začnou spamovat, začnou vymýšlet, dají všechny zabanu, pak zase klid. Ale vidíte, že prostě kdyby to měl veřejně otevřený, tak takovýhle lidi, který mají v hlavě úplně prázdno, tam není nic, to ani necinkne, jo, tak ty už by tady byli nasáčkovaný a začali by tady dělat bordel. Samozřejmě, že si to můžou dovolit stejně, když si zaplatí člena. Já na ně stejně přijdu, zase je zabonuju, akorát jim poděkuju, že mi zaplatili člena a zase neudlají absolutně nic. Tady ten server je ošéfovaný na to, aby tady někdo někomu něco dělal, jestli... Jo, takže podmínkou je, že tady prostě musíte být členi, zaplatit si člena a pak máš možnost, na Discordu se ti otevře roomka, kde dostaneš heslo, kde máš pravidla k serveru. A pak vlastně se můžeš přijít bez problémů si zahrát. Ale dneska byl krásně vidět ten příklad, jo, kvůli prostě pár šulinům, který na ofiku dostali neskutečně, dělali jsme si tam z nich srandu. Tak právě kvůli těmhle šulinům musí být to opatření, protože já bych nemohl provozovat nic. Oni tím, jak
tím, jak jednou za čas na mě někde narazí, asi se někde schází v nějaký klubovně, i když to už jsou některý z nich, jo, některý jsou tam taky ještě furt děcka, kterým začínají růst vousy, ale některý z nich už jsou to dospělí lidi, akorát asi chudáci, jejich potomci a manželky a všechno, protože to fakt jako v té hlavě nemají nic, tak vždycky se objevějí a takovýhle lidi já tady na těch serverech chtít nebudu, samozřejmě, jo, může se to stát, dostanou se sem, pak zase existuje další a další opatření, jo, takže musím být takhle opatrný, hlavně i kvůli vám, aby vy jste tady měli klid, a proto, kdo tady si chce zahrát, tak musí být členem, musí si člena zakoupit, není to nic tragického, ale je to takový mini opatření. A potom, když ho koupím, si celkom good youtuber, OK. Hele, díky moc. Pokud si ho samozřejmě potom koupíš, jak říkám, na Discordu, kde máš tam, můj Discord se jmenuje Senior Sedlos, tak tam se ti otevřou roomky, kde vlastně máš, kde máš heslo k serveru, kde jsou pravidla a kde dávám informace vždycky, co se tak děje a neděje. Dneska bych ti to nedoporučoval, Pepo, kupovat člena, protože, nebo člena si zakoupit můžeš, ale nedostaneš se dneska na Discord. Já jsem to musel pošéfovat tak, já jsem dneska musel Discord pozastavit na nový členy, kvůli těm pár bezmozkům, který se snažili tam spamovat, vymýšleli tam kraviny, našli moji fotku někde z mládí, tak jako si zase trošku pohonili ego šulínci, ale to je tak jediný, co oni zvládnou, takže je to do zítra uzavřený, takže na ten Discord se dostaneš až zítra samozřejmě. Tak Smarte, děkuju moc za donate, už mi to tady zase vypaluje oči, díky moc, 200 na Vánoce, hele, že radši si něco nekoupíš, ale moc děkuju za takový balík. A teď mi tady ještě vlítlo upgradeováno na Rexe, takže zase Smarte, děkuju moc, prostě ty jedeš, ty jedeš. Díky moc samozřejmě za obrovskou podporu. Tak a já tady plavu čtu, žvatlám a vůbec nekoukám a to se mi vůbec nelíbí, protože už jsme ho dávno mohli mysnout. Ale budeme plavat dále a budu teda víc obezřetnej, aby se mi to to šmoulu našli. Smartgun.cz přispěl 200 korun českých přes Superchat. Yes, já musím přepnout scénu, já jsem to tam ani nedal. Tak, děkuju moc, přišel jsi o efekt za donate, ale už jsi tam napsaný. Tak aspoň tak. No a my budeme pokračovat, ať ho teda někde najdeme, já doufám, že tady uvedu tom Plesiovi, s ním se zabývat nechci, tamhle je tusoška dole, ta by mě zajímala, ale až budu mít lepšího basila samozřejmě. Zatím tenhle basilo je opravdu, to je takový výletní, takže jedeme dál, ale toho malýho, kterýho potřebujeme, tak toho zatím nevidím, takže to je úplně v klidu. Hurá, já jsem v televizi. A to už si párkrát byl, Smarte. To zase. Ty nemáš moc drahé členství. Ale je to právě, je to spíš symbolický a je to o tom, že nechci z lidí ždímat peníze, pro mě to je to youtuberství koníček. Já nejsem takový, že by mě to mělo živit, nebo abych si tady stěžoval, že nemám na rohlíky a aby jste mi jako tady posílali nějaký takovýhle. Je to fakt jenom kvůli tomu, aby opravdu ty lidi, co tady hrajou, aby tady měli klid na tu hru. A samozřejmě, kdyby začaly být problémy, kdyby i ty lidi, co fakt v té hlavě nemají nic, začali to členství kupovat, lezli sem na sever, dělali tady bordel,
Samozřejmě dostanou bany, nedostanou se sem už přes, dá se ošefovat i IP adresa, aby už potom ze svých krámů, co mají doma, na kterých hrajou, tak aby už se sem nedostali. Ale jo, říkám, opatření, dá se dělat spousty věcí, takže říkám, není to, abych ždímal z lidí peníze, je to jenom symbolické a takový ten klid. Teď to nějak nestíhám všechno, hledal jsem v televizi, jasně, OK, Smarte, jasně, Monča, díky za emoty pro Smarta. A tadyhle Michal Požár, taky 200, no neskutečný borcí, děkuju moc. Tak ty to tady máš i s efektem. Tak děkuju moc. Jo, tady to máš udělaný tak, že členství je fakt symbolický. Je to o tom, aby to bylo nějaká uzavřená skupina. A aby třeba heslo k serverům a tohle, aby se k tomu nedostali fílci, který by to jenom chtěli zkusit. A můžou to samozřejmě vyzkoušet, tak aby to stálo nějaký peníze, ale stejně si tady moc nezahrajou. Jo? Samozřejmě můžou si změnit jméno, můžou si tady chvíli hrát na strašný dobrodruhy a pak tady začít dělat bordel. Ale stejně se na ně přijde a na tom PVčku stejně tady toho moc neudělají. Jo? Ale potom, když někdo chce přispět, když chce někdo podpořit, samozřejmě budou tady přibývat mapy, bude to všechno v krosu. Já bych se chtěl do budoucna, pokud lidi budou mít zájem a že tady lidi hrajou, jsou spokojení, co zatím zjišťuju, tak bych byl rád, aby tady měli k dispozici všechny mapy. A samozřejmě, když potom někdo bude chtít přispět třeba na chod těch serverů, tak já je nemusím tlačit přes členství. To je dobro, to je jakoby fakt minimum, ale to potom ta podpora je dobrovolná, jo? Takže je to udělaný takhle, aby to bylo fakt v pohodě pro všechny. Jaký byl největší donate, co jsi dostal, tak to tam máš napsaný. Bylo to 300 euro, což byl jednorázovej, ale ten den mám za to, že jsem tady dostal fakt raketu už, já nevím, to, já už si to nepamatuju, ale to fakt byly tady přestřely, to bylo 7000, 5000, to se tady lidi předháněli, to byl fakt blázinec, jako já jsem na to koukal úplně jak jeli to, protože nikdy jsem nezakládal kanál s tím, že tady někdy od někoho dostanu víc jak stovku, takže to fakt byl přepal, jo. Ale největší jednorázový donate byl tady 300 euro. To tam máš vlastně nahoře napsaný. Ale já mám radost vždy mě znáš. Jo. Já jsem tu hru koupil hned, co vyšla na konzole. Yes. Tak, my si tady asi zafajtíme, nebo jim ujedem. Asi budeme muset fajtit. Ale staminu máme, ale zkusíme jim ujet. Fakt je to zdržování a nerad bych se tady s nima pleskal. Ale už nejsem v televizi. A Monča taky, no. Monča, aby se nepřidala, tak to mi to zase tady vypaluje oči. Tak Monča chce být taky v televizi. A samozřejmě děkuju Emuty pro vás, každý, kdo dá jakýkoliv donate, tak si určitě zaslouží nějaký ten určitě emote. 200 korun českých přes super chat. Já budu v televizi. Taky Monču, děkuju moc, to je strašný přepal, co tady zase dneska děláte. No prostě jsme závislí na dinosaurech, no jo, tak to mi všichni, no, jinak já bych to třeba po tolika letech bych to určitě nehrál, kdyby mě to nebavilo. A vlastně i s tím, že můj kanál není žádný obrovský, spíš malinký, ale říkám, kdyby mě to nebavilo, tak už bych to dávno neprovozoval. Takže tím, že mě to baví a že fakt už něco o té hře vím a můžu to poslat dál, tak se tím bavím. Díky, chceme být v televizi. Jo, děkuju, srdíčka pro Monču, jasně, hoďte to tam. Je to holčina, tak jí tam narvěte srdíčka. Holky to mají rádi. Ale další, Basilo. Máme smůlu. Ale s tímhle Basilem fajtit se mi taky moc nechce, hlavně je tady zase Mosa. A ten by nám jako naprášil, tak zkusíme tady projet, nic tady stejně nevidím.
Ale jak ho najdem, tak uvidíte tu super věc a každému doporučuju. Ochočte si včelu, ať máte k dispozici med, ochočte si basila a pokud už jste ve fázi, že máte třeba nějakou megaterku, s kterou můžete do kejvky a máte masku na plyn, tak si dneska ukážem, jak tady farmit úplně luxusní dropy. No nic, užívejte, já zatím mizím pár. Hele Mončo, dík moc za donej, to jsi tu dlouho s náma nebyla, ale jestli potřebuješ, tak papá, měj se. A ještě jednou děkuju samozřejmě. Tak, tady máme zase basila. No, kdyby to byla aspoň 135, to by to bylo lepší. Tak, půjdeme trošku níž. Ty lia většinou jsou stejně u dna, jo. Mezi skalama je dobrý hledat vlastně níž, abyste je měli načetlý. Teď si ještě můžeme tady píska a už ho tamhle máme. Takže takhle vypadá. Takhle vypadá, my budeme muset tamhle fajtit s tím s plesiem, tamhle ještě Mosasaurus, jsou tam dva plesia. Ale je to on? Počkej, kde jsem ho viděl? Jak mě je teďko? Ne, tak jsem si to, a tak, to jsem si splet, ale jdeme pryč. Nechci fajtit, proč je kvůli fajtu dvou žralokům tady pak budeme mít pět zvířat. Ale už jsem myslel, že ho vidím, už jsem myslel, že tam je. Ale podíváme ještě tam k tomu rohu za špičku, jestli tam náhodou nebude. Ale on možná ten plesiosaurus, jak byl daleko, tak jak byl zmenšený, tak jsem si to možná splet. Tady je, tak je tady. Tak takhle vypadá ten malý šmoula, ale hodíme si k sobě med. Co je důležitý? Tak, teď si ještě zafajtíme. Kdo jste to ještě nikdy neochočovali, tak je důležitý, abyste neseděli na dinovi. Je důležitý, abyste se skočili. Pokud budete sedět na dinovi, tak vlastně on na vás zautočí. Takže na to pozor, já se tady musím vypořádat s těma Presiama, teď do toho alfa, jasně, takže na nás přijde absolutně všechno. Teď my dáváme strašně malý damage, protože máme Syrite Basila. Ale doufám, že to zvládnem tady pobít. A není to dobrý, jako možná se tady zase budeme s ním zdržovat. Tohle byla chyba. Jo, tady na nás prostě poštve úplně všechno, co půjde. Aspoň, že máme trošinku lepší sedlo, když stejně dostáváme čočku. A jde nám hodně rychle, HPčka nám jdu hodně rychle dolů. Zkusíme teda utéct, jestli nám to půjde. Zkusíme odtáhnout pryč, protože to bychom se fakt tady mordovali strašně dlouhou dobu. A zkusíme odtáhnout sem ke skále, co nejdál. Já ještě přibrzdím, ať klidně za náma jdou. Tak. Vyplavím nahoru, tím se zbavíme plesiosauru. To bude v pohodě. A alfa žralok je pomalej, takže to nás vůbec nějak netrápí. Oni se rozjedou. Ztratíme agro teďkon od všech. A půjdeme tam zpátky. Já si tady přidám nějaký HPčka. Tohle jsem koukal na tohle šmoulu. Co nejsem jistý. A 20, tak to nic. Ale nic, praskáme zpátky a zkusíme to se tam mezi nima nějak prodrat, aby si nás ani ty plesiosauři nevšimli, když to bude těžký. Ale jak říkám, ten timing je strašně rychlej, med stačí dát do rychlé volby, potom až uvidíme toho malého cvrčka, tamhle je vzadu v rohu, tak rychle se skočit, mačknout Ečko, tím ho rychle ochočíte a můžete praskat pryč, vy u něj být nemusíte vůbec a budete mít 6 hodin vylepšený dropy. Takže jdeme na to. Tak teď už jde k nám, seskočím, jdu k němu, zmačknu Ečko a mám ho. Tím vidíte dole, máme vlastně bublinky. Tak můžeme ho klidně nechat zabít, oni aspoň jsou nagrovaný na něj. Jo, a stačí jít pryč, ale když se podíváte ke mně do pravýho rohu, tak vidíte, že tam máme bublinky a odpočet, je to nějakých fakt 6 hodin.
aby 6 hodin, vlastně, když přijdete k dropu, tak budou jakoby vylepšený. Půjdeme se na to podívat. Samozřejmě ještě můžeme kouknout tady po cestě na nějakýho basila, jo, protože za 6 hodin fakt zvládnete toho mraky oběhat. Tak já, když už jsem v té vodě a mám u sebou kýble, všechno na taming, tak se na to půjdeme určitě podívat. Tak, tady někdo, Pepa píše, že napravo byl basil, nevím, jestli to byl tam ta dvacítka, na kterou jsem koukal, nebo jsem nějakýho mysnul, ale bylo tam to moc na nás. Tak, tadyhle se můžete podívat, tady je taky ten Leo, nebo to je Plesio, já jsem zase daleko a to bude asi Plesio, to je Plesio, tak to nic. Ale, jak říkám, můžete najít třeba 4 na mapě a opravdu se vyplatí mít sebou jeden med, tejmnout si ho a vlastně můžete chodit po lepších dropech. A to si ukážeme, jo, půjdeme do svampky, tam opravdu je to úplně nejlepší na Islandu chodit farmit Swamp Cave na dropy, pokud chcete lepší sedla, lepší zbraně, dá se tam sednat úplně všechno. Plus zase spousty chytinů nebo pastů. Hlavně doexpíte si postavu tam opravdu. Můžeme si vzít potom na bejzce fialovou polívku na XP, mohli bychom si projít noutku po mapě a potom vlítnout do té kejvky a třeba tam uděláte, já nevím, když budete nějaký nižší level, tak tam uděláte klidně 10 levelů. Jo, tam, já tam chodím, už jsem 104, 105 a co návštěva od stovky, tak to level. Opravdu tam se luxusně XP, takže můžu jedině doporučit. Používá se to na PvPčko, na PvEčko, jo, opravdu se chce do XP, tak samozřejmě máte možnost. 6 hodin, bylo to asi méně, já si myslím, že bylo právě, já si myslím, že bylo, ale oni to přidali a je to na 6 hodin. Tak, tady máme Mosu, ten nás vůbec nezajímá, s tím vůbec nemůžeme s tímhle basilem počítat do nějakého fightu. Je to fakt salátek, jenom tak na cestování, ale říkám, lepší než Baryonyx. Já jsem tady s Baryonyxem fakt všechno objížděl, já jsem se bál tady zabít dva žralky, co byly u sebe. To byl fakt salát, co jsme ochočili. Ale pomohl mi, dneska jsem si díky němu tady ochočil aspoň prvního basila, že tady můžu cestovat a opravdu aspoň už něco zvládne, jako když máme trošinku lepší sedlo. Zdarec, čau čau Robine. Mám pocit, že to bylo něco jak do tečka, jak noutka, a tak to ne, to bylo díl. To určitě ne. Já si myslím, že takový 3 hodiny, 2-3 hodiny to určitě drželo, protože my jsme takhle farmili, já bych se mohl podívat na starý videa, když jsme takhle farmili dropy na Crystal Isles. Tak tam jsem je taky strašně používal a musel bych se kouknout, no, ale jakože opravdu přidali, možná, že to udělali jednou tolik, než to bylo, jo, že to bylo na 3, teď to udělali na 6 hodin. Co mám třeba informace na Ofiku, tak hraje tady s náma borec, který je z Megatriby a třeba je prostě používají je furt a farmí furt dropy, chodí kejvky. Samozřejmě vlastní celou mapu ta tribe, jo, protože to je mega tribe. Takže mají u každého artefaktu teleport, používají tadyhle Lia vlastně, že se vždycky nabijou. Může se nabít každý z tribu a potom stačí vlastně opravdu jenom farmit dropy a sbírat opravdu luxusní věci, jo, takže prostě je to topovka, každému to můžu doporučit, jo. Je to fakt vychytávka a nejlepší věci. Tam je výhoda toho, že vy vlastně toho Lia, jak ho chočíte, tak ho máte ještě na půl hodiny, na 40 minut, takže vy si třeba můžete toho Lia přitáhnout někam ke břehu. Můžete si ho tam zavřít do brány, můžete si projít třeba první fůru kejvek, můžete třeba udělat, já nevím,
3-4 kejvky, projít si dropy, pak se můžete dojít klidně znova dobít, jo, k tomu Liovi. Vždycky, když se k němu dostanete na blízko, tak zmizí dole ten odpočet a dobijete se, takže máte znova 6 hodin. Takže teoreticky se dá říct, kdybyste to takhle dělali, tak vy můžete vlastně to využít na 7 hodin skoro, celkově, jo. Což už jako 7 hodin, když se budete věnovat jenom vlastně farmení dropů po mapě a v kejvkách, tak opravdu nazbíráte mraky věcí. Já jsem to použil včera poprvé, protože jsem do včerejška neměl nějak čas se tomu věnovat, ale potkal jsem tady toho šmudlu, kamarád mi přitáhnul jeden med a prostě včera jsem si pofarmil a viděli jste ty blueprinty ve skříni, jo, což je úplná pecka. Počkej, dole nebyl Basilu, ne? Dole byl Mosa. Ale je to možný, že byl, no. Já tady žvatlám zase. Já jsem tam viděl teda Mosu. Nechci lhát, nebo kecat, jakože jsem... Asi možný, že jsem omysnul. Ale viděl jsem tam Mosa Saura. Hele, jsme tady, obeplujeme to zase nahoru, jo, vidíte, že tu mapu, já se tady zažvatlám na 4 hodinky na 20 minut a mapu obepluju. Nějaký basela jsme potkali, ale fakt bída levely, musel bych to tady zabijet. Samozřejmě zítra zase můžeme zkoušet. Tak, ještě můžeme kouknout na nějaký anglerfišky, na to jsem úplně zapomněl, taky potřebuju do protipár. Tam jsou žraloci, tam to je na to farming, to nic. A nevadí, hele, když nic nenajdeme, tak půjdeme na bejsku, skočíme si tu kejvku, vybereme si dropy, potom samozřejmě se půjdeme podívat ještě na Baryonyxe, protože jako lepšího Baryonyxe bych chtěl. Přemýšlel jsem nad kejvkou vlastně s tím artefaktem, kde jsme skapali a myslím si, že třeba ještě lepší, než co jsem předtím vymyslel, že bych tam použil anglerfišky, tak možná pro mě bude lepší Baryonyx, protože s Baryonyxem já tam můžu vylézt na břeh, samozřejmě můžu s tím Baryonyxem zase skočit do té vody o kus dál, takže určitě si udělám Baryonyxe a možná bychom to zkusili spíš Baryonyxem, než jak jsem říkal, že bych použil Basila jako tank, pak si tam vyhodil anglerfišku, zbalil artefakt a mazali bychom pryč, takže ale nějak to nakombinujem. A co se musím omluvit, tak včera jsem vám tady psal, že se podívám, chtěli jste další video na další kejvku, abyste mohli chodit, že chodíte podle mě, což je úplně úžasný. Co jsem tady četl v komentářích, nebo tady v chatu vlastně, že čekáte, až vyjde další video, abyste mohli další kejvku, tak jsem včera vám psal, že se podívám, co tady, která kejvka nám ještě chybí a že ji natočím do videa, abyste měli mustr, ale dneska jsem měl strašně ježděního už od rána, dostal jsem se ke kompu až odpoledne, takže to dohoním asi zítra. Že vám natočím vlastně další kejvku, co tam použít, jak to vypadá, kde tam co najít a vydám vám to zítra, si myslím, že by to mohlo vyběhnout na YouTube, takže se na to ještě podívám potom večer, co na tom YouTube je a není a natočím vám vlastně další kejv. Tak, tady máme Basila, to je super, já jsem si tady... Jo, dobrý, já se tady přepnu a to je 25, jo, to je prostě máme smolíka, prostě taková ta moje klasika, nedá se svítit. Ale tím, že ta stamina u těch vodních dynů vydrží díl, tak můžete vidět, jak já krásně úplně všemu uplavu, nemusím s ničím fajtit, pokud jsem používal toho Baryonyxe a on byl fakt slabonkej. O, tak to si uděláme. Tak se mi špatně ujíždělo těm dynům. Tak aspoň tady máme prvního. Uvidíme, a tady možná, že je alfa, ale ta by za náma neměla vyplout. A jdem si tady zafajtit s mantama. Ale, kdo jste nikdy nedělali Basila, je to úplně jednoduchý. Že do něj jednou bouchnete, vůbec vás nemusí trápit. On vám stejně neuteče, nebude na vás útočit, nebude dělat nic. Takže... proto Basilem se nejlíp ochočuju Basila, protože vy si takhle nastřelíte ty manty,
Samozřejmě, že vyfarmíte, zžerete, abyste si tady úplně vyčistili to místo. A pak už vám vlastně stačí toho basila jenom nakrmit a máte tady absolutní klid. To je asi nejvíc to, co funguje. Třeba i s tou mantou, jo, samozřejmě s tím Baryonyxem můžete samozřejmě otočit se, ty manty vlastně omráčit a potom je zabít taky, jo, taky úplně v pohodě. Ale třeba takhle za mě, jako s tím basilem, je to úplně do pohody. Tak, tady se nám vrací, já jsem to úplně čekal. Nesmíte žádnou mysnout, protože se vám vrátí a pak se vám to vymstí. Tak, dáme si k sobě kyblíky, já si myslím, že by to mohlo jít těma žlutýma. A můžeme seskočit. První nakrmení je nejlepší udělat co nejrychlejš a potom máte vlastně čas, protože potrvá asi 5-10 minut, než budete moc po druhý nakrmit. Takže já si můžu tady v klidu prohlídnout, co mám, nemám, ale olej se mi hodí. Itemy samozřejmě na bose taky beru. Můžu si tady přidat, dáme, ať má 20 000. A pak už můžeme třeba dávat jenom damage, možná ještě malinko staminu. Ale já si myslím, že tohle basila moc dlouho používat nebudem, protože budeme mít lepší a lepší. Samozřejmě tamhle toho si nedosedlám, přehodím si sedla. Easy business. Basilo se dá aj ochočit s ropou beči s olejem? Ne. Basilo vyrábí olej v sobě organický, ale ne. Musíš ho ochočit kýblema, masem, olejem určitě ne. Nevím, kde se dobře hladou Baryonyxové, ale bažiny. Okolo bažin, prostě musíš k bažinám, no. Tam jich je hodně, tady na té mapě je hodně malých levelů a musíš hledat, musíš vybíjet, musíš běhat a... Ovčí maso, jasně, pokud nemáš kýble, nevlastníš kýble, doporučuju najít ovečku, upéct ovčí maso, protože to se ti nekazí. A je to nejlepší asi alternativa na ten taming potom, jo, takže... Jak tady píše Smart samozřejmě, tak přesně tak bych to udělal. Pokud nemáš kýble, pokud už máš potom kýble, není co řešit. Tak, podíváme, ale vidíte, jo, prostě první nakrmení trvá strašně dlouho. Tam fakt těch, kdybych nestreamoval, tak si odskočím, půjdu si třeba udělat kafe, nechám ho tady, ať jezdí sem tam. Tomu basilovi se nikdo nevšimne, nikdo na nic nezautočí, takže opravdu bych měl 10 minut na to si třeba tady vylítnout nad vodu, sundat si skubu, ať si ji neničím, dojít si normálně, udělat třeba kafe, vrátit se a po 10 minutách ho jít nakrmit a úplně bez problému, jo. Já mám base při červenou, typu je tam celkom klud a Ark upřímně má těž baví, já hrám Ark okolo 3 až 4 roky. No vidíš, super. Zdare, co to vidím, Basilo, kolikátka, hele 125. 125 a to už jsem tady hledal, dopoledne jsem objel celou mapu, teďko se dá říct, že taky. Takže prostě beru. Ještě vlastně, co tady mám informace, já 125 nějak moc neochočuju, ale třeba lidi tady u 125 našli lepší staty, jak u 140. Berem, může to být náhoda, může to tam skočit, třeba HPčka damage a je to to, co my chcem. Takže určitě berem. Tak, už se nám krásně vrací nahoru, my to jenom takhle po očku zkontrolujeme, samozřejmě to bude ještě brzo. Tak, ještě nemá hlad. Ale konečně máme štěstí při streamu, že si aspoň fakt něco ochočíme a potom půjdeme teda na ty dropy a pak zkusíme ještě Baryonyxe. Jestli to štěstí se mi bude držet, tak aspoň jednoho by se mohli v bažinách najít, takže i ty Pepo uvidíš, prolítneme bažiny s Argíkem, prostě těsně nad vodou mezi těma křákama tam a uvidíme. Uvidíš, kolik je tam Baryonyxu, ale jestli nějakýho najdeme, to uvidíme. A ty hráš Ark kolko? No od té doby, co vyšel.
Od první mapy ještě od starého Islandu, vlastně když byl jenom Island, tak od té doby hraju Ark. Takže jako fakt dlouho, no. Jsou tam 225, fakt, tak ještě mrknem potom dál, no tak okamžitě bych ochočili druhýho. Škoda, kdybych jí viděl tady, tak to víš, že bych jí nedošel nakrmit taky. Aby nám to běželo, ten čas toho nakrmení, ale já ho nikde nevidím, no. Možná, že bude dál. Jako kdyby to byl kluk holka, když by to nemělo třeba úplně topový staty, ale aspoň trošku se přiblížit k tomu a mohl bych si to blídnout, tak samozřejmě bral bych oboje, no. Tak, ale zase to zkontrolujem. Ještě ne, ještě vidíte, že je čas. A já si myslím, že tomu chvilku dáme a já se teda tady zastavím, když tady na mě někdo něco zautočí, tak ten basil to vydrží. Já si myslím, že to bude úplně do pohody, když tady toho moc není. Možná, jestli tady přimotá zase nějaká manta, nebo tamhle zezadu úhoř přijde, ale zatím je tady klid. A já se jdu pro pití, protože mi škrábe v krku, moc žvatlám a nevzal jsem si sem pití, takže hned jsem zpátky. Tak, jsem back. A jdem to zkontrolovat. Tak, jak jsme daleko od toho... Ale já si nejdřív poradím tadyhle. Ne, dobrý, to je ryba, já myslím, že to je úhoř. Ale teď si myslím, že už bychom mohli nakrmit. Ne, ještě ne. No vidíte, kolik my máme času, jo? To je prostě fakt pohodička, můžete mu poprvé nakrmit, vyčistit si místo a pak prostě si jít udlat klidně kafe. Tak já jsem si sem vzal ještě pití. Dobrý. Tak samozřejmě pokud, jak jste viděli na pláži, jak jsem si upravil grafiku, tak samozřejmě to není nic nádherného. Pokud někdo jste opravdu jenom na tu krásu v tom arku a to, tak jako musíte počítat, že to není nic pěkného, ale takhle do té vody, kde máte opravdu přehled, tak si myslím pro plno hráčů úplná změna, protože třeba do té vody nechtěli chodit, jo, v té tmě tam být třeba 3 hodiny, není to nic záživného, ale teď si myslím, že to je super. Tak, Monča tady psala, tak jsem zpátky, koukám, že máš basila, no pecka, 125, určitě beru, jsem rád, že jsem nějakýho našel, prej tu je někde ještě jedna, takže na to mrknem a tamhle to už jsou úhoři, no.
ale já si myslím, že to stačíme tady zkontrolovat. Tak, už můžeme nakrmit a teď už vlastně ten taming půjde rychle. Jo, pokud zase je to, už jsem to říkal milionkrát, ale pokud někdo je tady novej a vidí to třeba poprvé, tak aby i ty nováčci třeba, co nikdy nedělali basila, nebo vodní dina, co se krmí, jakýkoliv dino, co se krmí z ruky, tak vždycky první nakrmení dlouho trvá, pak už to odsejpá rychle. Tak já tady jednou bouchnu, ať nám ty troubeliny utečou, ať nás tady neblokujou jenom. Nepotřebuje zabít, ale nepotřebuje mít u sebe. A my si počkáme, až tam baselo vystoupá, asi by už jsme ho mohli nakrmit, ale nechci, aby za mnou šel mosa, nevím až do jaký výšky za mnou může jít. Tak půjdeme teď. A no, ještě ne, takže ještě máme chvilku. My se pomalinku přibližujeme tamhle těm úhořům. Tamhle je další basilo, jestli to není on. Jak máme úhoře u sebe, takže já popojedu dál, ať si nepraštíme do toho, co ochočujeme. To je docela důležitý. Pokud bychom teď tomu basilovi dali nějaký damage, tak si ten taming zkazíme samozřejmě, takže na to musíte být opatrný. A radši si to takhle ošéfnu. A hlavně si dám pozor, aby za náma nešel dolů. Tak, teď si jenom počkám, až připlave za mnou a měli bychom ho být schopný zabít. A to je nějaký větší levlík. Ještě u nich vždycky je, že začnou zdrhat, jak dostanou nějaký damage. A je lepší je prostě dohnat a zabít a... My si můžeme zkontrolovat tohle basila. A to je 25. Takže ta nás nějak moc netrápí, ale jdeme zpátky. A jdeme si ho douchočit. Já si myslím, že ho ještě dvakrát budeme krmit. A bude náš, takže to je úplná pecka. Přesně tak. Tak a zase jdu vodní kousek dál, zase nenechám to náhodě, kdyby přijela manta, přijel další úhoř, praštil do mě, tak nechci, aby mi zkazil taming, jo, takže vždycky se držet dál. A zatím si k sobě vezmu tohle, aby se o to nepřišli a možná k tomu novému basilovi asi nic přihazovat nebudem. Přehodíme jenom sedlo, přesedneme a pojedeme dál. Pozor na mosu, přesně tak, nechceme do hloubky. Ale zase Mosasaurus a Plesiosaurus můžou jenom do určitý hloubky, takže vy když vystoupáte, tak za váma nemůžou. A Mosasaurus, mám za to, že ještě může jenom do nižší hloubky než Plesiosaurus, takže to je úplně v pohodě. Ale je dobrý dávat si na to pozor. Tak, máme tady mantu a to není dobrý. Pokud se vám takhle ukáže manta u toho, vy byste ho chtěli nakrmit, tak na vás automaticky zautočí. Proto já třeba využiju tadyhle kuš. Nastřelím si čistě jenom tu mantu, abych netrefil toho basila, to je docela důležitý. A to je to, co jsem třeba podcenil, jo? Tohle jsem měl třeba hlídat, když už jsem tady jenom čekal na to nakrmení, jo? Tak, dobrý, to se povedlo. Tak, teď ta manta půjde čistě na nás. A já si jenom zabiju. Jo, já kdybych šel toho basila nakrmit, ta manta do mě zautočí, praští do toho basila a taming zase malinko zkažený, jo, je to škoda. Takže opravdu si radši pohraju s tou kuší a radši to udělám takhle. Tak, basil je doma. 24 500 není tak hrozný a má nádherný damage. Nádherný damage, takže to se nám povedlo. Tak, já mám hlad, ale nevadí. Hele, teď si přitáhnu sedlo. Takže nebudeme tady brát nic. Med už taky nepotřebujeme. Hele, uklidíme si tohle z toho. Tak, doufám, že ho zabije. Já si myslím, že jo.
Tak dej mu. Tak taky do tohle z toho je lepší se nemontovat, ať mě zbytečně nekousne, nezničí mi zbytečně, nevím, něco. Tak, teď si můžu dát pasiv, ať se mi nehejbe, osedláme ho. A úplně s přehledem můžeme jít odsaď. Takže máme Bastila úplně peckový damage, já se ještě podívám. 373,4. Takže to je super a my to můžeme rovnou. Zase, dneska máte, když se podíváte, já si na ně ještě sednu. Tak tady u těch kryopodů funguje to, že vidíte samec modrý, samice červený, ale vy si tady vlastně, když se podíváte na jejich čísla, tak tam máte rovnou body. Pokud se někdo neumíte orientovat, kdo, jaký dino, jaký má mít staty, pokud nemáte nahráno, nemáte zkušenosti a to, tak tam máte body, což je pro vás asi to nejjednodušší, co tady můžete použít. A vlastně podle bodů vy zjistíte, jak ten dino na tom je. Pokud má 40, 45 bodů a výš, tak jsou to dobrý body. Jo? Tadyhle se můžete podívat u tohohle Basila, že nemá nic výrazného, byl to slabý levelík. Ale potom ještě existuje jeden způsob a to třeba používám já. Takže já si u tohohle Basila, já si ho nebudu přejmenovávat na nějakého Pepíka, ale dám si tam 373 damage. A nemusím už si hlídat body, jo? Dám si třeba 373 damage. A vím, že tenhle Basilo prostě má damage, který já budu chtít potom spojit s Basilem druhého pohlaví. Tak tadyhle si dáme nějakou baštu. Takže jak říkám, můžete buď využít body a ty, co jsou trošku zkušenější, tak můžete vlastně, když víte, že ty staty jsou dobrý, tak se můžete popsat přímo do názvu toho zvířete. Ale s těmhle, s touhle damage já jsem hodně spokojený, to si myslím, že je dobrý. A mě to takhle úplně jakoby vyhovuje, stačí mi to. Tak, půjdeme teda ještě dál, jestli náhodou narazíme na tu druhou 125. A pokud ne, tak už půjdeme na břeh, prvního Bastila mám nabrít a půjdeme se podívat do té kejvky. Tak, tady je taky ten Leo. Můžeme se podívat, že to je on. No, vždycky je to pětka a zase mohli bychom ho tejmnout prostě jedním medíkem, mohl by si teďkon doplnit znova ten stav na těch 6 hodin, že bych si ušetřil vlastně tu dobu, co jsem teďkon ve vodě, tak bych měl znova 6 hodin na to vlastně na vylepšený dropy, ale já tak dlouho hrát nebudu, takže pro mě to je zbytečný a ten med jsem tam vyhodil vlastně v tašce, takže zase musel bych mít nový med a zase jo, si ho tejmnout a vlastně je to od nuly. Dal bys tomu Basilovi jméno Pepa? A tak, aha, no tak to nedal. já tohle to nerad dělám, třeba nějaký jména, pokud opravdu si někdo napíše a to zvíře nějak rovnou používám, tak jo. Pokud já ho budu chtít používat na breed, tak si radši zandám staty, napíšu si tam breed, nebo pokud získám mutaci třeba při breedu, tak si tam popíšu, že tam mám nějakou mutaci, ale jména právě jako Pepík a takovýhle věci, já na to moc nejsem. Já se umím orientovat přes body, ale ne přes čísla, to jsem ztracená. No, je to o tom, až třeba člověk víc nahraje a fakt třeba plno lidí strašně dlouho hrálo ARK a neřešili to. Ale potom třeba narazili na mě, kde já vlastně to kolikrát zmiňuji, vysvětluju. Hlavně to potřebujete, pokud chcete porážet bose, mít jednoduchý kejvky a takovýhle věci. A ty lidi taky doteďka třeba nesledovali ty čísla, ale teďkon právě díky těm bodům, což je strašně zjednodušený, tak jim to strašně pomůže. Takže říkám, určitě body jsou super, hlavně pro nováčky, tak já myslím za mě, že to je právě parádní, no. Tak, to je pětka. To bychom mohli ale skolit i s těma mantama, dá nám to nějaký levlíky, aspoň si budeme moct tady přidat ještě nějakou staminu, HPčka, něco. Takže to se nám bude hodit a zase o jednoho malého Basila míň ve vodě, určitě se to vyplatí.
Tak samozřejmě Bastila tu nenechám, je to malý levlík a budu se mi z něj hodit zase samozřejmě item na bose. Tak já jenom doufám, že nikdo nepůjde s Vamp Cave, nebo vás chci poprosit, abyste nechodili, abych vlastně na tom streamu mohl ukázat vlastně, co tam člověk může najít, aby jsme tam neměli prázdnou kejvku bez dropů. Takže moc prosím, nechte mi to, až se vrátím na bejsku a půjdu za chvíli, tak abych tam něco měl. A samozřejmě já to projdu jednou jenom na ukázku a pak zase můžete s Vampku točit, jo? Tak, máme tady dalšího, desítka, tak to je úplně to samý. Asi se na to vrhnem. A staminu bych dal normálně na 2000. 24, můžeme to natáhnout třeba, ať má 40 000 HP a potom samozřejmě už povalíme jenom damage. Ale je to jenom do té doby, než ty basily si vybrídím, pak už je samozřejmě tyhle ty zabiju nebo zlikviduju, protože je potřebovat nebudu. Můžu je třeba použít do té kejvky jako tanky, protože už budu mít lepší basily se spojenýma statama. Jo, a s takovýmhle basilem už se ta voda čistí úplně krásně samozřejmě. Pak už zase, jo, když budete hledat další a další basila, budete to likvidovat, tak ta šance se vám tam zvětšuje. Takže to je fakt paráda. Jo, tady dojedu manty. Nějaký XP-ky dají taky. No. Tak, teď za mnou jde Halda žraloku, ale to nechci, s těma se zase nechci úplně zdržovat. To, že jsem zlikvidoval basila, tak s tím jsem spokojený. A nechci úplně expit toho basila, protože je to zbytečný. Já spíš si najdu dalšího a spíš si je vybrídím a budu sedět na imprintovaném zvířeti, než na tomhle s tom chyceným. Takže úplně levelit, expit nebudem. Je to jenom nutný zlo teďkon, aby jsme něco projeli. Tak, projedeme ještě tady kus té zimy. Tady ty basila se taky spavnujou, takže koukneme a pak už jdeme ven. Tak, můžeme si v klidu dobít staminu, máme čas. Kolikže už máš těch basilů, ale teď mám prvního pořádného nabrýt a druhého saláta v kryoporu, to je všechno, co mám a to už tady lítám 2-3 dny v té vodě, 2 dny určitě. Takže je to fakt bída. A tohle to je první basilo, který už opravdu je nabrýt, že má dobrý ty staty, takže budeme hledat HPčka a pak to spojíme. Můžeme si dát svačinu. Milan, ahoj, zdar a nazdar, čau čau. Doufám, že jsem nikoho nemyslnul při zdravení. Všechny vás tady samozřejmě zdravím. Já jak v té vodě trošku akční věci tam vypíšete, tak já nestíhám. Medvěd, ahoj všem. Čau medvěde, zdravím tě na streamu. Samozřejmě všechny vás tady zdravím. Mafrk, čau čau, u mě je ten problém, že já hrála dlouho mody, vys třeba tyhle krya, takže já jsem zvyklá používat staty v bodech. No jasně, jasně. Já jsem spíš proti modům, nejsem toho zastánce, takže já jsem si za celý ty leta, a dřív to neexistovalo, nějaká líheň a body a tohle vůbec neexistovalo dřív. Takže nás prostě, my jsme museli vědět ty staty u těch zvířat. A pak se to člověk naučí plus minus postupně u všech, no. Ale říkám, ty body jako super, když člověk se v tom nějak moc neorientuje, tak pro vás je to pecková orientace. Teď bych ani s bodama moc netroškařil, protože jak vlastně vyply rychlost, tak všechny ty body se ještě přidávají do těch statů. A dneska tady mají lidi zvířata, který mají 66, 65 bodů,
Jo, takže opravdu nebát se hledat a chtít lepší ty body, protože určitě budou, jo, a jsou. Tak tam byla i tu soška dole, 50. Tu soška mě zajímá jenom kvůli tomu, jestli to je alfa, není to alfa. Je to jenom 20. Mohli bychom to asi taky zrumplovat, když nedáváme Bůh ví jaký damage, ale černý perly by se nám hodili, za chvilku budeme vyrábět tech a samozřejmě tech vyžaduje dost černých perel. Takže klidně můžeme možná se tady ještě zastavit, hele, říkal jsem tak 40 tisíc, máme 35, ale mohli spát malinko i ten damage. Tak nejdřív si ještě zabijeme tohle basila. Já vím, že někomu tady pomůžu, pak půjde hodinu po mně a najde tady nádherného vytuněného basila. Ale to vůbec nevadí, od toho to je friendly server. A já tím, že tady každý den resetuju Dina, aby ten server běžel tak, jak má, tak samozřejmě mě třeba takhle večer se nevyplatí vybít zvířata, protože ráno přijde reset. A vlastně pokud i tady by byly jiný zvířata, tak já už nemám šanci je najít. Takže mně se to vyplatí třeba ráno, dopoledne si tady vybíjet zvířata, pak třeba odpoledne ještě pohledat. Ale večer už to nemá smysl, protože ráno přijde reset dinu a vlastně je hotovo, je vymalováno. Sedlák, potom prosím tak leď domů s do mapy a já chcem mít base na YouTube. Don. Ale víš, co já udělám? A to by se možná mohli udělat na ten štědrý den. Pokud budete mít zájem, přijďte na stream na štědrý den. Já dám info, jestli to bude dopoledne, spíš dopoledne, třeba na hodinku, na dvě. A budu tady lítat po mapě a vždycky, když přijde noc, tak udělám někde ohňostroj a začnu tam schazovat dárečky a ty, kdo si přijdou, tak si budou moc pozbírat, ale všechno vám vypíšu na Discord, takže ty dvě hodinky bych se tomu pověnoval a v tom bychom mohli i prolítat, já budu ten den, tady budu za admina a mohli bychom prolítat basky vlastně při tom streamu a podívat se, kdo jak si basku postavil, vytunil a jak se tomu pověnoval, jak má uklizíno na bejsce a tak dále a tak dále. Můžeme hodnotit, můžeme se na to podívat, udělat to takový oddychový, nemusím tady tryhardit, ale na ten štědrý den bychom tohle s tom mohli zkombinovat. Takže pokud budete mít zájem, už teď vás můžu na ten stream pozvat, ale samozřejmě dám info na Discord, abyste věděli přesně v kolikátou hodinu to přijde. Moje má samostatný video, veď. Tak, co jsem četl o tusoškách, tak jim měli snížit ten jejich čmout tady. Ale zdá se mi, že o moc to neudělali, protože to je fakt katastrofa. Třeba když zabijete alfu, protože tohle je malinký levlík, tak u té alfy strávíte třeba jenom 20 minut, než jí dozabijete, ale ona pokaždý, když se jí trefíte, tak vám takhle bude vyhazovat ten olej a nevidíte absolutně nic, takže to si myslím, že vývojářům se taky moc nepovedlo. Taky nad tím měli asi trošku víc přemýšlet, ale nevadí. Hele, bereme biotoxin, bereme samozřejmě ty černé perly, keratin, kůže, to by bylo fajn, ale nevím, jak bych to unesl. Vezmeme si nějaký maso pro kachny a ten olej uvidíme na břehu. Tak, já už nebudu ani farmit a půjdeme nahoru. A asi se půjdeme podívat na tu svampku. Já si myslím, že to plno z vás tady zajímá lidi, jaký tam najdeme dropy, jak to funguje, takže si to všechno ukážeme. Já jsem možná, ale já jsem přímo u svý základny vodní, takže to je pecka, basila tady můžeme hned nechat. A to je super, to je super, to jsem ani netušil, tamhle je taky ještě basilo, se mi zdá, bomrknem to. Ojajajajajaj, tak Ježíš Maria, tak nikam nejdem. A já se podívám, my máme holčinu a tohle to je
Já mám narozeniny dneska, nebo co? Tak, pojďte, kluci. Jo, tak to je... To chceš, u bejsky, u základny. Když už chceš jít z vody, pěkně u břehu, není tady jediný žralok. Já si myslím, že mám narozeniny. Teď uvidíme ty staty, samozřejmě, nemusí se vůbec povést. To se všechno uvidí, ale základ, že jsme našli takovýhle level, je prostě bomba. To je prostě bomba na takovýhle mapě. Tak ty pojď sem. Už vím, jak by to dopadlo, za chvilku bys byl u mě. Takže, dáme si znova kyblíky. A pokud se nám tohle povede a budeme mít hned pár, který bude mít super staty. Samozřejmě ten damage mohl být ještě větší, ale já jsem fakt s tím spokojený. Hej, počkej, pojď, nebouchneme do toho basila, to bys mě naštval. Jako klidně si to tady pojď vyřídit, já mám jako prostrach uděláno. Pojď ještě dál od něj, pojď. Tak, tady máme nějaký úhoříky, ale je mi vás líto, ale vy jste takový sajrajti, vás se taky budeme muset zbavit. A já si myslím, že za chvilku se budu muset zbavit i nějakého matroše, protože jsme pomalinku převážený. Tak pojďte. Jo, takovýhle basilo, to už potom je paráda s ním něco dělat. A to je ještě hodně slabý. To ještě není vyexpenej, ale to už je fakt fajn. Tak. No máme tady spousty času, viděli jste to předtím, zase budeme čekat nějakých 10 minut, než bude prostě se moc nakrmit. Takže my se tady budeme jenom držet někde v pozdálí. Já teď ze sebe tohle z toho maso vyhážu, protože stejně by se rychle kazilo. A počkáme si na ten taming. Tady můžeme taky něco odhodit. Určitě Pryfish Meat a tyhle nebudu napejkat, nepotřebuju to. Ou, z tu sošky určitě bereme na bose. A hele, 35, já bych to chtěl na těch 40. Jo, to si myslím, že bude úplně optimální. Kody se ženem trošku lepší sedlo a pak už fakt jenom spá damage. A jak jsem říkal, Basilovi tomu se nic nestane, do něj nic nezautočí, takže my se tadyhle zaparkujeme na mělčinu, ať můžeme sundat z kubu, ať si můžeme odpočinout. A můžeme si dát takhle celý oblečko, ať jsme v chillu, necháme ho tam jezdit. A je to. Hej čete, lískujete tam nějaký like? Tam jenom 3, o, tak to je škoda, že tady je takhle málo lajků, je tady 35 lidí, samozřejmě vás tady všechny zdravím. Předčasné Vánoce. No, tak hlavně, aby se to vydařilo, protože samozřejmě já jsem s artefaktem neskončil, potřebuju artefakt na opici, takže jako to nás čeká a nemine. Jako už mám i jiný alternativy, jak to udělám, ale jako basila stejně potřebuju topovýho. Takže tak. První slovo platí, padej z vody a nechaj ho tam, už letím. Tak veliký úklid 23.12. Úklid, hele, já si myslím, já jsem tu mapu, já se tady pohybuju, dá se říct, teď jak jsem doma, tak prolítávám a není to tady úplně tak hrozný. Samozřejmě chci tady potom ukázat jednu věc, co tady být nemá. Ale není to až tak úplně hrozný, ale je tu jedna věc, která by tady vůbec neměla být, což je i v pravidlech, ale zas přimouřím oči, není to úplně tak tragický, ale určitě tam přijde nějaká změna.
Ale celkově jako úklid na mapě, já si myslím, že to je úplně v pohodě, že to není tak hrozný. Akorát některým lidem budu muset napsat, jestli ještě budou nebo nebudou aktivní, protože třeba 14 dní, 3 neděle nehrajou, leží tam jenom, tak opravdu třeba to místo může být zase pro dalšího. Takže tak. A teď on se mi sem přibližuje k bejšce a já nechci, aby mi ho tady trefila tureta, což je i možný, že by se mohlo stát. Takže já praskám na... Jo, aha. Praskám. To se musím vzít. Praskám na base a vypneme určitě... Aha. Vypneme určitě na chvilku motor turety. Protože to by bylo něco, kdyby mi ho tady vlastně trefila tureta, tak to bych se asi zbláznil. A radši vypnu obě, ty kytky určitě nebudou vadit, ale tohle bylo docela nebezpečné. Padej z vody. Hej, našel si zázrak a teď by si zjistil, že tam byl furt a teď přijdeš a jak trulo si to do... obcházel. Ne, ale tady jdeme tu vodu, nejsem jediný, kdo tady hledá basily, takže vím, že tady ta 150 jako nebyla, jo, ale jsem tady je u mý základny, takže to bych jí viděl. Je jich tam 17, pecka, ty lajky určitě dotáhnete, věřím tomu, 40 lidí, jo, to byste měli zvládnout. Ten event bude od zítra, že? Jasně, protože oficiálně, i když vyjde dneska, tak pro nás to může být někdy v noci třeba, aby jsme se byli schopni zapnout a to já tady jako na něj čekat nebudu. Takže 100% zítra, až vstanu, přijdu ke kompu a bude tam ta možnost, tak ten event hned zapínám. A jo, budete tam mít 1,5x větší harvesting, bude tam něco s breedingem, já nevím všechno, co tam je, já jsem to četl, ale už jsem to zapomněl, takže hned to zapnu. A vlastně budeme mít vánoční event. Přečítaj můj koment pre radu, jak mám zapnout krev na dinosauroch, bo raz jsem ju vyp a nevím, jak ji zapnout. Jak mám zapnout krev? Ty myslíš jako, když dostáváš damage jako efekt, jako že krvácí, nebo ty to nějak nechápu? Jo, tak tadyhle. A jak mám zapnout krev, nebo jsem si ji raz vypl a nevím, jak ji zapnout. Jo. Manuši event bude v parku kdy? Ahoj, kde hraješ? Hele, hraju na svém serveru PvE pro komunitu, pro členy, takže to je můj server. Ale jak máš zapnout krev, tak buď máš, a ty máš, si říkal Xbox, viď? Tak prostě to budeš mít v nastavení, jo? To já nevím, jak to tam přesně máš, ale v nastavení bys to měl najít. Tam bude nějaký právě efekt krvácení, něco si tam pohledej a tam bys to měl najít, jo? Ale já ti to takhle přímo z hlavy neřeknu, protože na konzoli už jsem nehrál, ani nepamatuju, když jsem začínal na PlayStationu, ale opravdu už je to nějaký pátek, takže tak. Tak já hlavně musím opatrně s tím basilem, protože stalo se i to, že kamarád se dostal na břeh a basilu mu chcípl normálně, takže na tohle tady člověk musí být trošku opatrný. Ale vyzkoušíme, jestli nepůjde nakrmit. Tak, co se týče... je tady jenom delfín, mantu žádnou nevidím, ty jsou tamhle vzadu. Tak, ještě máme čas. Takže pohoda. Tak, zase půjdeme kousek dál od něj. Tak, můžeme si tady ošefnout ty manty, oni se k nám sjedou a radši je všechny zabiju, protože oni, když se dostanou k blízkosti basila, tak se sjedou k basilovi. A to by pro nás nebylo dobrý. Zase bychom měli takový menší problém. Jasně, už jede další. To je dobrý, že ty manty, to je prostě jako ovce.
To je. Tak. Tady máme ještě další. Jo, také to stačí prostě průběžně si to vyčistit a fakt ten basil je potom úplně easy taming. Myslí na rynech, ale ona je tam vidět, ale hodně špatně. No jo, já nevím, jak to tam je, Smarte. Ty, jestli hraješ na konzoli teďkon, tak bys to měl určitě vidět líp než já. Ale já vím, že se ten efekt krvácení dá vypnout, jo, takže právě si nejsem jistý. A když říkal, že si to vypnu, tak je možný, že to má prostě vypnout. Tak a už jdeme do timingu, už to půjde rychlovkou. Tak tadyhle do nich zase bouchnu, ať zmizej. Taky zmiz. Čau. Tak já si radši písknu pasiv, ať mi ten basil na nic nezautočí, neotáčí se a nepraští mi do tohohle. To bych jako neměl radost. Ale po takové době, co my jsme tady při streamech hledali basily, objížděli celou mapu, teďko dneska ráno, včera, tak je úplně super, že prvního dobrýho mám u sebe, druhý mi lítá tady přímo u basky, takže když to klapne, tak je tamhle zaparkuju a můžu vlastně začít blídit, jo, to je úplná pecka. Takže to mám fakt radost, že takhle se to povedlo. Myslím si, že ty staty nebudou tak špatný, abych si ho určitě nenechal a abych si neblídnul už prvního. To si myslím, že bude v pohodě, že se tam něco nahledá. A bude to super. Udělám ani kvapku krvi, žádný ve zranění. No, ty brďo. Ten efekt krvácení, já vím, že se dá teď ponovu normálně vypnout, no, ale... Tak pojď. Tak ještě ne, no. Tak si ještě počkáme. Tak doufám, že tady se nevynoří někde zase manty, aby nás tady obtěžovali. Radši to tady takhle projedu. Tadyhle z té trávy klidně může nějaká věc. Tak delfín je v pohodě, tamhle je ta manta daleko, takže můžeme zase zkusit nakrmit, jasně. No a už nám bude zbývat asi poslední nakrmení a tím to máme hotový a budeme mít basilka jak fík. Tak, zase nebudu to riskovat, tamhle vzadu vidím mantu, jdu ji tam střískat, vůbec se toho nebojím. Radši to tady budu mít takhle vyčištěný a... Nebudu muset furt po očku koukat, jestli se k nám neblíží. A takhle se zbavím i těch... Tady i těch delfínů, takhle do nich párkrát bouchnu. Aby měli utíct a... A nebo neutečou, nebo to nedají. Ale radši mám na taming klid, protože nerad bych něco misnul a pak to zkazil. Tak, tady už nám zase demanta. Takže pecka. OK, tak zase vyčištíno. Ty uteč. A je náš, a je náš. Vypneme ho a jdem se podívat. 22385 damage, takže tady máme ještě lepší damage, tady máme nějakých 373, ale tady máme 385.
můžeme, máme kryoplot, tak si ho klidně můžeme zabalit. A můžeme se podívat potom tadyhle v kryopodu vlastně, jaký máme ty staty. Takže je to 224, máme 41 bodů do healu, což není špatný, ale klidně by mohlo být 50, jo? Já si myslím, že heal ještě pohledáme. Ale co se týče damage, tak máme 43 bodů, taky by to mohlo být ještě lepší. A jinak tady váha, jo, máme u něj superovou váhu 51 bodů, jo, což až tolik úplně nepotřebujeme, 14 váhy jako na farmení třeba masa, oleje a černých perel, tak bude se to hodit, ale třeba radši bych měl 51 bodů v healu nebo v damage, jo, ale za mě úplně v pohodě, takže máme ještě lepší damage a myslím si, že kdyby jsme přetáhli ten damage větší a přitáhli jsme ty větší HPčka a spojíme to, tak si myslím, že ten Basilo, můžeme tam klidně přidat i tu váhu a máme superovýho Basila. Já si myslím, že tady na to projíždění mapy, na farmení tusošek a tak, tak si myslím, že to máme úplně v pohodě. Tak, došla nám i skuba jedna, ale to je úplně v pohodě. Tak, my to tady zaparkujeme. Dojdeme si vyhodit, já se nadechnu, dojdeme si vyhodit nahoru zase turety si zapneme, tady si vyhodím toho druhého Basila, ať to máme tady v páru. Jasně, takže tyhle ty budeme pářit, dám si teďko na ně pasiv a můžeme jít vlastně dovnitř. Tak, já to mám tady přes žabičky, takovou místnost, kde ještě dělám žabičky. A tady to je úplně takhle super. Tak už se můžeme přezout a půjdeme odsaď pryč. No, škoda, že nebylo třeba 50 bodů fakt u těch HPček, že bych měl topový, ale za mě já už asi nic jiného hledat nebudu, myslím si, že to bude stačit. Tak, no a teď už nezbývá nic jiného. Zaletíme na bejsku, vezmeme Baryonyx, vezmeme Megaterium, máme vlastně udělaných tady, máme ochočenýho vlastně toho Lia, takže my můžeme úplně bez problémů jít do kejvky pro lepší dropy. Já si ještě vypnu značky u těch dinů, ať mi to nepřekáží a můžeme jít. A teď do jeskyně, přesně tak. Petrus, ahoj sedli. Tak co se stalo tobě s tím basilem v jeskyni, se mi stalo taky. Tam v pohodě zpět mě ukousali žraloci a při následné záchraně jsem přišel o Baryho. Tak mě to nás jasně, že jsem to už nezapl. Ajajaj. No, hele, to jako říkám, tady ta kejvka bude nejtěžší o tom jenom artefaktu. Já ten artefakt potom využiju na bose, určitě to nebude gamma, ale rovnou beta, abych získal z té opice motor. A potom, jakmile já budu mít motor a získám z draka teleport, tak vlastně do té kejvky já udělám jednu výpravu, jenom abych se tam dostal a už se budu teleportovat pro ten artefakt. A samozřejmě každý, kdo bude mít otevřený teleport, tak ten teleport tam bude veřejný, bude pro všechny, aby se tam mohli už portovat a nemuseli si dělat akce do té jeskyně kvůli jednomu artefaktu. Myslím si, že potom už to bude zbytečný. Jo, tady my si ukážeme, ta kejvka je fakt těžká. Já si myslím, že to je až přehnaný s těma vodníma dynama, nevím, jestli to je prostě také schválně nastavený. Samozřejmě pak už teleportem se to dá občůrat. A budeme to využívat, jo, to už určitě potom každý, aby si otevřel teleport, tak bude mít možnost vlastně se tam portit a bude klid. No ale rozumím tomu, no, já teda jako můj plán je využít Basila a Anglerfishku. Normálně tam dopluju Basilem, nechám ho tam na pasiv jako tank, ať ho jdou zežrat a já vlastně seberu artefakt a vyhodím Anglerfishku a praskám tam odsaď pryč, to je můj plán, anebo to udělat s Baryonyxem, to je druhá varianta, jo, takže určitě něco vyzkoušíme,
A tady určitě nebudu před tou kejkou stát a dělat video, jak se to má dělat, ale opravdu tady ta jeskyně je opravdu těžká. Takže ještě si tam užijem, určitě si myslím. Tak, já dobiju staminos tady. Dej Basilkovi Pepovi levly, ale je to zbytečný. Opravdu, teď už je budu jenom brídit. A jako správně bych je vůbec neměl levlit. Já tím, že budu spojovat staty, budu mít mladý, z těchhle starých já udělám samce samici s těma nejlepšíma statama, který já chci, pak tyhle ty zlikviduju. A vlastně z těch mladých budu mít breedovací pár, jo, takže tyhle basilové mi jsou k ničemu potom. Ty normálně zlikviduju, vezmu je třeba do té kejvky jako ty tanky, vyhážu je tam a bude mi to jedno, že mě zabijou. Jo. Já už budu mít vlastně svý breedovací basile na základně, takže to je takový plán. A co se týče nějaký té basky, asi jsem zapomněl, teď nevím, jestli to je tadle, anebo jsem ji někde myslel, jak jsem měl letět středem. A říkám, necháme to na štědrý den, určitě budu zapínat stream, takže tady budu každou noc, když bude lítat Santa, tak třeba každému se nebude chtít lítat pod dárečky, každý se k ním nedostane, tak já tady potom někde prostě budu stát, udlám ohňostroj, to uvidíte z dálky, budete mě muset najít samozřejmě a začnu tam vyhazovat taky balíčky, takže udláme takový nějaký super den. A budu tady prolítávat vaše bejsky, můžeme se vždycky podívat, jak tam máte uklizíno, jak máte postavenou bejsku, jestli to máte pěkně vymyšlený. A jo, můžeme tady určitě na to kouknout, určitě i mě to zajímá. Takže poklijte si na štědrý den tady, ať si neudláte ostudu na streamu a něco prolítnem. Tak, hele, nebude to zdržovat, já mám u sebe nějaký itemy, takže to jdeme uklidit. Mám u sebe zbytečně, a i když longneku, a to si můžu nechat. Uklidíme akorát teda tady toho basila, co mám navíc. Tak toho uklidíme, vezmeme si takhle hamburgery, tady si uklidíme teda itemy nějaký na bose. Jinak, jo, ještě tadyhle máme chapadla. Tak samozřejmě černý perly, šup, šup, šup do trezoru. Ať nám tam přibývají, už máme 182, tak to mám radost. A samozřejmě uklidíme kyblíky. A biotoxin dávám vedle. Tady si dáme šokovky, tadyhle dáme teda biotoxin. Mám ho docela zase málo, prostě nemám čas jít na farmy, abych si udělal další šokovky. Ale přijde na to zase 100%. No a můžeme tady nechat i šipky. Ale vezmeme teda naší megaterku, která není na mě imprintovaná, není nic. Je to čistě jenom chycená, ale nevadí. Do té kývky nám to stačí. Tak, zase, pokud to někdo neznáte, vidíte, jak okolo mě jdou ty třpitky. Ale můžeme si dát teďkon vlastně zpátky to nastavení, ať máme pěknou kývku, ať máme pěkný efekty. Takže místo medium, tak dám zpátky na vysoký detaily. Nice, save. Zpátky do hry. Už vidíte i ty stíny, jo, jak je to prostě krásný, jak se to hned změnilo. Jdete zvenku dovnitř a krásně se ta base jakoby prosvětlí. Jo, je tady hned líp vidět. A vidíte okolo mě ty efekty, tak tohle je přesně to, co my potřebujeme na ty dropy. Takže já si myslím, že pokud mám teda masku, megaterko, mám úplně všechno, co já potřebuju a můžeme letět do kejvky. Vidíte i potom v tom lese ta mlha, prostě úplně to jak z jiného, jak z nějakého filmu. Takže jenom takový malý detail, že si přidáte na efektech, tak to vypadá luxusně. Jak jsem chodil do těch kejvek i na streamech, ve videích, jak jsem mi to stmavil jakoby do tmava, do černa, tak právě kamarád mi říkal, hele, to je nějaký divný, jestli to vidím jenom já, nebo to máš i ty. A pak jsme to začali, nebo kámoš to začal studovat a on mi říkal, hele, přidej si tohle. A zase je to úplně jiný obraz, jo, v tom arku, takže opravdu ajajajajaj.
ještě, že mám pořádnou sekeru a on byl jenom 10 level. A já mám zvířata vždycky písky na pasiv, aby mi nedělali bordel bejsce. Tak ještě, že mám tu sekerku, no. Říkám vždycky do Redwoodu, já jsem nejradši, když mám pike v rychlý volbě. Tak, malinko doprava, to jsem chytnul špatný směr. Tak. A super je, že zase máme prostě i jako dobrý flaky, jo, když je to na půlce, ale vydrží strašně dlouho, takže ta tyakola by nás jen tak nezabila. A se kouknu, kde jsem, no tak to jsem ještě pořád špatně, takže ještě tadyhle za ten kopec. Tak tamhle taky trčí ty akolea, tadyhle za tím stromem. A nechci, aby zbytečně tady na mě skočila a tady už bychom se měli blížit ke kejvce. Tak, jak říkám, doufám, že lidi ze serveru sledují stream taky někteří a že mi tady nechali teď místo na to, aby jsme si tu kejvku mohli jít projít, aby jsme se podívali, jaký dropy tady tím získáte potom. Jinak samozřejmě zase musím poděkovat, fakt tady hraje spousty lidí a opravdu jsou tady poctivě každý den, ajajaj, tak někdo asi nesledoval. A to se mi zdá, ty brďo, to je Mary, ne? Nebo čí to je? Tak to nepoznám, ale ach jo. Tak nic, no, uvidíme, no, jestli bude štěstí nebo ne. Tak, určitě do téhle kejpky si vypínám harvesting, protože to megaterko jednou bouchne a prostě se převáží. Ale na co je tohle megaterko tady dobrý, anebo ta žába samozřejmě, tak je, vlastně tady máte spousty vášek, jo, takže tadyhle, hele, chytnu hned rage a prostě to megaterko je strašný zabiják. No a prostě vidíte, to je vyčištěný, takže tady někdo už běžel a asi to tam už běhá damage, takže to je super. Zkusíme mu vyfouknout aspoň tenhle ten drop tady vzadu. Tak se na nás přisála pijavice. Jo, drop tady máme. Jinak ještě si můžeme ukázat, pokud se na vás teď přistaje pijavice, tak vy na to dina, vy na ně můžete sedět, ale pokud se skočíte, tak vy už potom na ní nemůžete naskočit. Vidíte to info, musíte podržet Ečko, tadyhle si dá značku pijavice, počkat až to zazelená a odkliknout to. A potom už zase na ní můžete nasednout. Ale co vám chci ukázat, pokud máte ten buff z té vody, z toho lia, tak vidíte tu auru okolo toho dropu. A ten drop teď v sobě bude mít úplně jiný loot, nežli kdyby přišel kamarád, který ten efekt nemá, tak v tom dropu najde úplně něco jiného. Jo? Takže můžeme kouknout, je to jenom modrý drop, vidíte modré věci, nic moc. Ale takhle vlastně vy získáte, viděli jste ty blueprinty, co na base, a to je potom z těch červených a žlutých dropů. Jo, tady v hold, škoda, že nám to šel někdo vysosat, takže nedá se svítit, z toho prostě nic nebude, tam dozadu už ani chodit nemusíme. Možná by se i dalo, protože tam se spavne ještě jeden červený drop, ale tak, to je tadyhle na megaterkách. A koho to tady máme? Jo, to je Parkers, aha, tak ten asi nekouká na streamy, no. To nedá se svítit, nedá se svítit. Takže jdeme odsaď. A aspoň jsme si to ukázali, ale jak říkám, no, mohlo to být lepší ukázat si třeba červený drop, že opravdu tady ty věci najdete. Ale jak říkám, pokud tady hrajete nebo někde na svém singlu, tak doporučuji megaterko. Hůř se tady chodí, ale prostě jste nesmrtelný s megaterkem. A i stonožky vám vlastně nezničí flak, protože jak jste vysoko, jste krytý, tak fakt máte výhodu. Nemusíte chodit nahý. Pokud chcete pastu, doporučuji žáby. A samozřejmě třeba v tom moři si ochočit toho lia
a pak se mít farmy třeba každou hodinku pro dropy a opravdu tady najdete špičkové věci. Tak, tadyhle já jsem trošku zaklesněný, tak ho takhle zabalíme. Samozřejmě mohl bych ho nechat ať farmí, mohl bych si odsaď vytáhnout spousty chytinů, což já mám. Takže já už to nezbírám. A co je třeba důležitý, tak mít masku. Pokud nemáte samozřejmě masku, tak potom je to špatenka, tam umřete, jo. Já jsem posledně na sobě měl 5 pijavic asi a šly mi strašně HPčka dolů. Ale já jsem si nevšiml, že se mi zničila maska a vlastně mi to furt zabíjelo, jo. Uhýloval jsem to, přežil jsem to, ale až když jsem vylezl ven, chtěl jsem si sundat masku, jak říkám, to já ji na sobě ani nemám, jo. Takže na to dávat pozor. Ale říkám, farmit nejlepší věci, na to je nejlepší Swamp Cave a samozřejmě potom Ice Cave. Ice Cave je trošku těžší a tam doporučuji Jutiranuse, protože Jutík je vysoký, budete víc krytý, hlavně můžete nahřvávat ty zvířata, takže oslabíte jako ty vlky, opice, jo, pak se líp zabijí, takže to můžu doporučit a určitě si ukážem, to natočím, takže jo, dneska musím kouknout na ten YouTube, která kejvka nám tam ještě chybí a udělám zítra videjko, takže vám vyjde další návod na další kejvku, pokud budete chtít jít podle mě. A tak. Tak, teď já přemýšlím, když nám takhle zabral zábavu, co budeme dělat. Možná bychom mohli tamhle zelený drop, anebo zalítneme až tamhle k tomu žlutýmu. Mohli bychom kouknout, protože samozřejmě se to vztahuje na všechny dropy, tenhle ten buff. Takže jo, všechny dropy vlastně budou mít takhle okolo sebe tu auru a v tom dropu můžete najít určitě něco lepšího a určitě něco jiného, než tam normálně bývá. Jo? Třeba jako jste zvyklí, teďkon teda ty dropy jsou po novým, ale kdybychom hráli starý Evolved, tak třeba žlutý dropy byly lepší, byla tam větší šance třeba najít nějaký flaky a tímhle buffem, tak by tam třeba bylo úplně něco jiného. Jo? Ale můžeme se tam dojít podívat. Já mám u sebe, ale nemám šokovky. Kdyby se po cestě ještě něco našli, možná nějaký taming. Možná... No, tadyhle furt tahle z té struktury, prostě nevím, přijde se tu dinu, se to tam vždycky vrátí, já to vždycky jako admin zničím a pak je to tam zpátky, to je prostě nějaká chyba hry. A už nevím, jak se toho zbavit. Občas se tam prostě narodí i lidi, když zapínají hru a je tam pak musím vysvobodit. Fakt je to plno věcí, jako tady není doladěných a měl by na tom wildcard makat, jako. Neskočíš, ale musíš podržet, máš tam tu ikonku sezení na Dina. Aha, tak to nevím, no ale pokaždý, když zmačkeš klasicky jenom Ečko, tak ti to hodí jakoby do toho inventáře, no ukáže ti to, že tam máš tu... Že tam máš tu nějakou pijavici, no, na tom Dinovi. Ale tak to schválně vyzkouším, ale já si vždycky dával pozor, vlastně, když se skočím a vím, že má na sobě nějaký pijavice, tak vlastně jsem si vždycky radši hned zlikvidoval a měl jsem spatý klid. Ale dobrý info, pokud na mě tam půjde nějaká havěť a budu potřebovat naskočit, tak můžu vyzkoušet, no, že mi to může zachránit život. A teď Baryonyx, hele, to klidně by se potom mohli, já tady kouknu jenom do tohle dropu, ukážu vám, že to funguje na tyhle ty obyčejný dropy, pak se fakt vyplatí brát úplně všechny, jestli jste na povrchu, jestli jste někde v kejvkách, pokud máte ten buff a někam letíte, tak 100% bych zkoušel, samozřejmě ne bílý, modrý, ale třeba fialový, žlutý, červený, tak i na tom povrchu ty dropy se vám můžou určitě potom vyplatit, jo. Tady se na to mrknem. Zase má okolo sebe auru a máme tady nějaký pěkný Mastercraft sedlo. A pokud bych neměl ten buff, tak tam bude třeba úplně něco jiného. Jo, takže, ale za mě zase super. A jo, koukám ještě na toho Baryonyxe, třeba budeme mít štěstí, dneska se mi fakt drží na tom streamu. Jako dva takovýhle basily, já jsem totálně spokojený. Ještě se nám povedlo i vlastně se boostit Leopoldem, škoda ty kejvky, že nás tam někdo předběh.
Ale hele, to se strašně rychle rozkřikne, která kejvka je nejlepší na dropy. Potom samozřejmě ice kejva, ale ta už je těžší, to není pro každýho. Takže samozřejmě lidi točej, je to třeba, takže tak. A co ty kryopory, když je zítra přidají ofiko, tak by se to nehádalo? Hele, pokud je přidají ofiko, tak si myslím, že se sem budu muset stejně uměle přidat a já je asi přidávat nebudu. A z jednoho prostého důvodu, protože tenhle mod by se musel zrušit, což by znamenalo, že já bych musel vědět, že vy všichni na svých bejskách vyhážete všechny zvířata z kryopodů na dvůr, abyste o ně nepřišli. Jo, protože pokud já je zruším, o ty kryopody vlastně přijdete, tak přijdete i o svý dina, což nemůžu dopustit, že bych vám udělal. Jo. To je první věc. Někdo nebude hrát, někdo tady nebude přes svátky, někdo bude pryč a prostě já nemůžu vědět, že se někomu nestane to, že mu tady zabiju nebo zlikviduju spousty zvířat. Jako další věc, kdo to nevíte, tak jakmile přidají ty kryopody ponově, tak vy budete muset být v renči svýho motoru, aby z těch kryopodů jste mohli vyhazovat dyna. Vychází to asi 3 motory byste museli rozehnat po celé mapě, abyste mohli po celé mapě ty kryopody používat. Teď si představte, když tady bude 20-30 lidí a každý rozehná po mapě asi 3 motory, jak ta mapa bude asi vypadat. Takže za mě, já si myslím, že kryopod jako kryopod, ale tyhle kryopody zajistí to, že po té mapě nebude žádný bordel. Uvidíme do budoucna na další mapu, tak bych nepřidával tyhle kryopody, ale přidal bych klasický kryopody, aby jsme si vyzkoušeli i tak, jak to má být podle ofika. Ale na tuhle mapu, tím, že už jsem tady zavedl tyhle kryopody, tak já nemůžu zítra s těma kryopodama vlastně tady to nechat, jak to je. Já bych to radši vyhodil, tak to seš jeden. To seš jeden, kdo to napsal. Teď si vím, že tady vás hraje 25. Jo? Nebo 27 lidí. 25 lidí určitě. Jo? Jak já můžu vědět, že to každý udělá? To já vědět nemůžu a nemůžu riskovat, že tady někomu zlikviduju zvířata, který jo, nějakou práci to stálo a jako tohle já nemůžu riskovat, pak mě tady jako lidi zežerou. Jo? Bolirino, to si necháme, ale botičky můžeme rozgrandit potom. Jo, takže tohle je fakt těžký. Já bych ty kryopody určitě neměnil. Říkám, hele, je to, jestli budu držet v ruce tenhle kryopod, nebo budu držet v ruce jiný kryopod, je to stejně furt jenom kryopod. Tady jde o to, že ještě se zapleská mapa motorama, jo. To je fakt, si vemte, 20-25 lidí krát 3-4 motory po mapě, aby vám ty kryopody fungovaly a to se tady z toho zblázníme, jo, takže, ale nevím, zatím bych to nechal takhle, jak to je, můžeme být rádi, že teda ty kryopody tady máme přidaný, že máte uklizený bejsky a pak uvidíme, počkej, já jsem to chtěl dát dolů, a pak uvidíme, jak to potom fakt do budoucna bude, jo. No a jdeme jako na poslední věc, teda dneska, protože už máme 8:30, tak se ještě podíváme na nějakýho toho Baryonyxe, když jsem to teda slíbil. Baryonyx s nějakým kýblem, můžeme vzít žlutej, zase těch máme nejvíc, dneska jsem nějaký vařil. A určitě to ochočíme bez nějaký tamovačky, určitě na hulváta. Vezmeme si sebou, máme tady toho Argika. Já jenom takhle na dálku tady zkontroluji kachnu, protože jí nedávám maso do krmelců. Protože to rybí se rychle kazí, takže já jí radši nakrmím takhle ručo. Ať vím, že mi tady nebude chcípat. Tak a on už jí můžu dát sedlo, takže tu už máme dospělou, to je fajné. A co se týče tadyhle krmelce, jo, to je úplně do pohody. No a můžeme teda to jít zkusit, jestli nějakýho najdeme, já vím, že to je vždycky jako i oprus, ale dneska fakt mám štěstí, tak uvidíme. Vem si kopí. Asi můžem, no, na toho kapra. Asi můžem. Dobrý nápad. To je to samý, bažiny, Redwood určitě doporučuji. Radši kopí, protože
máte lepší obranu. Určitě je to i lepší než třeba brokovnice, když něco střelíte, tak tím kopím určitě to rychleji šumlátíte. A tak, já už teda jich moc nemám, ale přece jenom tady to můžeme. Tak, jinak máte po novým, kdo tady hrajete, možná já budu muset dát ještě info normálně na Discord, tak jsem zapnul rovnou, že spajky dávají damage. Pozor na to pro vás, i když vy na to přijdete hned, když postavíte spike a přiblížíte se k němu, tak dostanete damage. Ale tohle vlastně by mělo být zaplý, od toho ty spajky jsou. Takže spajky normálně, pokud položíte na zem a přijde tam nějaký wildino, tak vlastně bude dostávat damage, protože potom, já jsem si toho prvé nevšiml, ale potom, když si vy uděláte nějaký okolo basky, nějaký plot ze spajků, tak aby to vůbec mělo nějakou efektivitu, tak to musí dávat damage samozřejmě, aby když tam přijde nějaký rex, alosauři, aby se o ty spajky prostě zabili. Takže máte to zaplý, říkám, já jsem si toho nevšiml, pokud teda spajky jste nepoužívali, protože to nedávalo damage, tak je to samozřejmě už upravený. A je to takhle to má být prostě, takže je to zaplý zpátky, takže abyste s tím počítali. Tak to je Sarko, to nás nezajímá. Tak tamhle je Kapro, to nás taky nezajímá. Tak uvidíme, jestli nenarazíme třeba na vášku, tu bychom ještě tak spráskali, ať máme venom, i když já tam nějaký venom mám, ale já si myslím, že už moc dlouho nevydrží a než se vlastně pustím do vášky, tak si myslím, že se mi zkazí, takže klidně budeme moct přidat další. Tak co to tady máme za mrtvolku? Ne, já už jsem myslel, tady něco leží velkýho, nějaký mrtvý bronto, a on to byl kamen, jak pršelo, tak se to lesklo. Tady se Sarko a včera těch Baryonyxů jsme tady teda viděli dost a dneska je to zase slabší. Tak tady máme zase Kapra, jasně, ten ať si tam je, ať po nás neskočí. No tak by pterákama, tak bych se tady moc neprocházel teda. Tak tady by snad nějaký, tady je zase Kapro, tak dneska to je samý Kapro, včera to byl samý Baryonyx. A dobijem si staminku, doufám, že tady po nás nikde neskočí. Aby nás tu nesundal. Ale dej pokoj. Ale dej pokoj. No vidíš, máme s tebe venom aspoň na bose. Tak, můžeme pokračovat. A tím, že jsem si vyzkoušel Baryonyxe, prostě menší levlík a je to úplný salát, což nikomu nedoporučuju, pokud to chcete využívat naplno, tak vždycky hledejte pořádný levly. Tak nebudu brát žádnou 90, 100, ale opravdu, když už bych našel zase 125 a vejš, tak pak teprve budu ochotný to okočit, jinak to fakt nemá význam. Ale asi štěstí mě opustilo, protože já tady nevidím ani jednoho. A, ty jako Lea. Tu ne, že bych nepotřeboval samce, ale to je 130.
Já nevím, jestli tady někam dostaneme na břeh, kdyby bychom ji ochočili. Pojď. Asi ne, tady to je riskantní. Tady ji ochočovat, to nám ji něco stejně nahituje, když ji uspíme. To by fakt za námi musela jít úplně někam nahoru do lesa. A má se tady bude motat. Ne, ne, ne. Jdeme dál. Jedině, že by za náma běžela, ale nic. Nic, nic, nic. Tak, tadyhle jsme se vrátili. Tak to vezmeme tadyhle doleva. Jako je to hustý v těch bažinách, ale no, máme smolíka, no, jako. Tak, to už jsme tady na kraji. Tak, když už jsme teda tady, tak se ještě podíváme rovnou, tady by mohly být bobři. Jestli tady třeba pořád nemám bobra, už jsem tady zabil dva. Oba dva byly 15, takže úplně super levlíky. A teď tady nevidím ani jednoho. Takže nic moc. Tady byly posledně bobří hráze a krásně tady pochodovali a teď prostě tady bobr není žádný. Takže to máme taky smolíka, prostě taková stará klasika. A ještě koukne na to Baryonyx se tamhle na Štědronického ostrov, poloostrov, jestli tam nebude pochodovat nějaký, ale tady zase, tady už jsou basky, tady už ten spam si myslím, že je pokažený na ty dina. Tady si myslím, že žádný Baryonyx už se pohybovat nebude. Akorát jsou tady zlodějíci a potřebuji dobít staminu, tak se zalítneme tady k někomu na návštěvu. Tak, tady to taky roste pěkně. Byl jsem tady včera předevčírem a dá se říct, že to tady jde taky pěkně nahoru všechno. Tak to jsem rád, že se to hlo, protože to tady bylo delší dobu opuštěný, ale ty byl takovýhle skleník. Tomu říkám skleník, ty brďo. Reaser tady přibyl, ten tady nebyl, Rexíky jsem tady viděl, ale úplně obrovský plác teda. A vypadá to epicky tadyhle s tím červeným a zeleným beliskem. Tady ta mlha v tom, super, super. A je to fakt jako mohutný. Takže to se ještě právě, jak jsme se tady o tom bavili, to se hodně stavilo, když nebyly kryopody. A díky tomu, že jak se mi tady vlastně přidal a už se tady může zmenšovat ty výběhy, už tady nemusí lidi mít 50 zvířat na bejsce, tak dneska už tyhle placy jsou obrovský a zbytečný. Ale na začátku samozřejmě to nikdo nevěděl. Tak tady nám taky přirostly nějaký, nebo vyrostly nějaký další bejsky. Zase pěkná, útulná, malá bejská, pec u toho, jo, pěkně poskládaný. To je super, no ale tadyhle toho Baryonyx se teda samozřejmě, protože potom nemůžeme nějakýho wild najít, protože to tady prostě už se nebude spavnovat. Už je to tady zastavěný a už to nebude vončo. Tak, hele, dobijem si tady ještě staminu, koukneme ještě malinko do té bažiny, asi na druhou stranu to proletíme a to bude jediná šance prostě v těch bažinách. Tak, já kouknu, co píšete taky. Já musím na sebou stisknout, musím podržet a na tom kolečku dát raid, aha. Jo, držím ti já tu popularity, víš.
bych radši vyhodil ty zvířata z kvě, jasně, to jsem četl, to jsme řešili. To je strašná blbost, co udělali s těmi kryopody. No, bude to zajímavý a uvidíme, co vymyslíme. To nebylo zapnutý, já jsem se o vlastním málem zabila, až jsem šla na WC a Dino mě tam šupl do nich. No, nebylo, no, doteďka právě, že... A je to nepochopitelný i u těch lidí a třeba já jsem si toho nevšimnul, protože je nepoužívám, jo. Ale vidím to i ostatní lidi, co natáčejí, tak mají spajky, který vlastně nebodají wildina, který vás nebrání. A to je prostě špatně. Na co ten spike potom je, jo? Já kdybych si toho všimnul, tak to tady bylo hned od prvního dne, protože pokud na začátku si někdo udělá malou bejsku, dá si okolo spajky, tak chce, když ho tam napadne ten dino, aby se o ty spajky zranil, zabil, aby měl fakt tu ochranu. Jo? A pokud mu jsou tupí, nedělají nic, tak jsou k ničemu. Jo? Takže je to zaplý a bacha na to. Poslední dobou je v bažinách víc ty jako v Redwoodu. No, ale to je zase po novým, protože předtím ty jakoely vlastně se skakovaly ze stromů, až když proletěl hráč. Teďkon je to udělané, že skáčou na všechny zvířata, pokud si všimnete, budete se pohybovat v Redwoodu, nebudete chvátat a počkáte si třeba na nějakou ty jakoleu, která je přichycená na stromě a poletí okolo pterák, poběží dole nějaký malej šmoula, tak ty jakole a prostě po něm seskočí. Jo a pak samozřejmě ty jakole jsou agresivní, takže pochodujou, napadají zvířata a dostanou se i do těch bažin, protože ty bažiny jsou hned u Redwoodu. Jo, ale taky jsme si toho všimli, ale to je prostě teď udělaný po novým, tím, že se tady denně resetují dina, aby to bylo tak, jak to má být, takže druhý den jsou zase na stromech, samozřejmě v průběhu dne zase se skáčou a zase je můžeme najít někde u bažin, jo. S tím nic neuděláme, takhle to je, vymysleli to vývojáři, takže musíme hrát s tím, co je, takže... Ale i po tom Redwoodu se opravdu dají najít, že tam chodí po Redwoodu, nejsou na stromech, stačí jenom hledat. Já se teda tomu moc nevěnoval, protože samozřejmě hraju solo, potřebuju něco pofarmit, potřebuju chodit, třeba ty kejvky jsem grindil teďkon, chodím vodu, jo, takže nestíhám všechno, takže na ty jakoly třeba nemám tolik času a hlavně na téhle mapě třeba na ní nemám tolik využití, jo. V kejvkách jsem si poradil, když nebyly kryopody, s prasatama, s vlkama, s žábou, teďkon mám megaterko, vlastně teďkon po nově, jak jsem ukazoval nějaký vychytávky s prasetem, zase už jsou kryopody a tohle všechno můžete zahodit, jo, ty informace, protože teď máte v každý kejvce máte pavouky a vy můžete využít do každý kejvky megaterka. Jo, prostě to megaterko jednou bouchne, nebude mlátit za 300, ale za 1000, protože dostane v každý tý kejvce buff, takže se vyplatí zase. To prase byla alternativa na to, že to je lepší jak vlk, ale stoprocentně to prase není lepší jak ty jak megaterko. Jo, a já třeba i ty kejvky chodím s tyakoleou, ale dělám to stylem, že to nevyvražďuju všechno, ale proskáču tu kejvku, vyzbírám si artefakt, dropy, který chci a já jsem za 3 minuty z té kejvky venku. Jo, takže tam to byly alternativy nebo ukázka v těch videích, když nebyly kryopody, jak to správně chodit, jak si poradit, ale teď už zase to je úplně něco jiného, jo. Vypadá to tady fakt luxusně, ale prostě dneska máme smolíka. Včera bylo tolik baryonyxů tady po těch bažinách. Domsker, členství upgradeováno na Raptor, děkuji moc, Domskere, určitě si to vážím, díky moc, samozřejmě zase je to forma podpory, pokud
přidáte na členství. Takže, female 135, tak to bych bral. To bych aj bral, ale my si musíme tady poradit. A ty tady zase jsou čtyři, ne? Nebo kolik jich je tady, hele. To je úplně skvělý, ale my to zkusíme udělat trošku šiškovně. A tím stylem my hlavně nesmíme do vody, protože tam by nás mohl omráčit a to my nechcem. Ale já bych si sem chtěl vytáhnout jenom jednoho na břeh, jenom tu 135. Jestli se nám to podaří samozřejmě. Ale zase s tímhle RGkem já do něj nechci mlátit, protože on je fakt dává velký damage. Tohle to je co? To není ne, ta 135. Pojď do mě bouchnout. No, pojď na břeh, pojď. No, tak jdou tadyhle ty frajeři. Tak 135 už by šla. Akorát si s ní musíme dát trošku práce a dostat ji sem na břeh, no, tady si to vyčistit. Tak, teď už jenom najít. Ten dýchačák malej, to nic. To je kapro, ne? Tak který z vás to je kucí? To je lítá jak pošuk. To je desítka, jasně, tebe rovnou zlikviduju. Já se po mně skočil ten kapro, ne? Aj. Tak počkej. Já nevidím. Diva, jak to, že nevidím a... A nevím, kde je. Co to je? No, tak to je fakt skvělý, jo. Kde seš? Ach jo. Tak trošku nepřehledný. Já jsem věděl, tam po mně jednou skočil a jsem nevěděl, že po mně půjde furt. Tady ještě jeden. Pedýchačák, to nic. Ty veláka nám zmizela ta... Tady jsou obě dvě. Tak to je ta světlejší, ne? Jasně, OK. Tebe potřebuju zabít, ty jsi ta desítka, ne jenom. Vypadá jak to, že takhle skáče jak pošuk. Desítka. Teď na mě budou točit oba, no to já nechci. Teď. Tak, OK. Pasiv. Divodněj, tak. A to asi nebude dobrý, když tam bude... No jasně, a je to v prdeli, on mi do ní bouchl ten
Ta váška, já jsem to úplně čekal, protože jsem tady neměl vyfarmený a... Lak, kurňa, já jsem nemohl zlítnout, nevím proč. No a váška do toho, no tak to máme Baryonyxovi. To je 120. To je 120 female, nebo co to je? Já to nevidím. 120 male, tak to nic, to tě můžu zabít. Kámo, ty vůbec nevíš, proti jakýmu Argíkovi stojíš. Ach jo. To je jak úplně jak pohybuje, ne? Šmůla. Tak budeme mít aspoň Venom, ale jak říkám, no, nějakou vášku si budeme dělat až potom. Nějak na ní nechvátám, protože pokud nevíte, tak oni strašně nerfli. A pokud si nesete nějakýho Dina, tak je to jak přetížený Argík. Takže teď se s tím fakt nevyplatí chodit farmit. Ale mrzí mě ten Baryonyx, no. No tady ještě je. Ale nejhorší je, že prostě nemá cenu dávat vůbec žádný kýble nic, protože bude mít špatný staty. To je prostě zkažený taming. Jo, tady můžete jenom stát a jenom bouchat, prostě tady po vás jde všechno. Já nevím, já ho stejně možná ochočím, uvidíme, kolik ta efektivita bude špatná. A mohl by se třeba použít čistě jenom k breedu. A pak se na samozřejmě vzít si lepší staty z druhého tamingu, no. Ale zase to takovýhle level, kdo ví, kdy najdu. Ale jako mrzí mě to, no. Nerad dělám tamingy, které nejsou 100%. Tak nechám tě na pasiv. Tu nic neděláš. Efektivita 41%, no, dostal prostě strašný kopr, 27, 230, a to má krásný damage, jo. Já ho nebudu tamovat, já ho nechám zbudit. On má úplně superový damage po položení, ty brďo, ten by mohl mít fakt skvělý damage, ty brďo, to je úplná škoda tohle Baryonyxe dělat. Hele, uděláme to jinak, mám ho treknutýho, já ho jdu zastavět a uspíme si ho znova. To bych byl úplně hloupý, kdybych takovýhle Baryonyx se ochočil, když má po položení takový damage. Nech ho zvednout, ale to bude asi dlouho, no ale musím ho nechat. Fakt se to vyplatí, jako tenhle damage, to se vyplatí ho udělat. Hejo! Hejo! Uspat znovu, přesně. Hvi Baryoxováno. Ahoj, co mysleli z kryopody? No, teď už by měly přijít i nový kryopody, ne? Ale pak pokecáme, já jsem to tady vysvětloval, nebo si to vrať, samozřejmě pokud bys chtěl vědět, co se tady řešilo. Ale za mě, jak jsem to vysvětloval, určitě na této mapě bych nechal stávající, co máme, protože říkám, je to jenom čistě kryopod, je to jenom věc, do které zbalíte Dina, vyhodíte Dina,
a byl by tady strašný chaos to předělávat. Takže určitě uvidíme, všechno se pak tady dozvíte, kdyby byla změna, ale za mě reál u mě je tohle, protože by s tím mohly být hodně velký komplikace. No, já ho určitě, vezmeme tam nějaký, přes foundationy to nepůjde, tak vezmeme nějaký zdi, jenom ho obestavíme, tabule určitě ne, ale ať ho máme úplně krytýho, ať se tam můžeme zavřít a fakt si uděláme na 100%. Protože 235 damage po položení by mohl být hodně slušnej. A když už ho konečně dělám a může se zadařit, tak fakt si uděláme profi trošku. Jo, to je vždycky těžký v těch bažinách něco tamenout na klid. A samozřejmě, kdybych nestreamoval, soustředil jsem se jenom na hru, nechvátal jsem. Víc bych si to tam vyčistil, třeba bych si ho přitáhl někam dál, ale... Nevadí, nevadí, poradíme si trošku jinak. A jak říkáte, no, máme spousty času, protože... On má dlouhý torpor, ale... Než tam dolíteme znova, dáme cik pauzu, než ho obestavíme, tak půjde na půlce a hold třeba po streamu ho tam udělám, je to úplně jedno, ale říkám, je škoda ho neochočit na 100%. Tak, já teda budu muset něco vyrobit, protože... Já to budu muset otevřít na to nějaký struktury. Zase dělal jsem tady přes blueprinty, přes crafting postavu nějaký věci, takže zase mám všechno vymazaný. Ale, točka, já přemýšlím... Metal Fence Foundation, jasně. Tak těch si můžeme pár udělat. Já sem hodím nějakou pastu. Pasty máme dost, takže úplně super. Tak, takhle si můžeme hodit nějaký metal, což už mi taky dochází pomalu, samozřejmě. Ale přece jenom furt ještě mám čím vyrábět. A kolik si jich uděláme? Můžeme jich tam vzít třeba, nevím, úplně jedno, radši 15. Aspoň máme další stream, by mě zajímalo, jak dopadne. Jako mě, zase abych tam stál a nic se nedělo, mě teďko nic nenapadá, já mám nejradši, když mám naplánováno na streamy, aby to bylo trošku akční. My uvidíme, no, třeba ještě něco vymyslím. Jak kýble máme, šokovky, máme jich taky dost, ale můžeme klidně si ještě radši přihodit. A můžeme tohle vzít, tady si vezmeme půlku. Hele, z Argíka bychom mohli schovat ten Venom. Doufám, že ho vyfarmil. Jasně, takže máme nový Venom. Máme tady nějaký itemy na bose. Tohle jsem nechtěl, tuhle blbost. A... Ale tohle klidně můžeme dát napíct. Zase je to masíko zadarmo. To se může všechno hodit. Jak nevím, jestli jste si všimli, kolik já mám grillů, ale včera jsem tady během chvilky tři ovečky, ale já mám plnou lednici, jo, nacpal jsem ještě maso vlastně do krmelců, takže prostě ovce OP. Tak, to můžeme dát do ledničky, protože to nám do ledničky půjde. Jinak tady nám ještě zbývá, jo, 19 dní, jakoby furt je fůry času na to nějakou vášku třeba udělat. Tak, můžeme to tady nasázet. Jaký kryopod máme? Máme všechno. Takže nám bude zbývat jenom struktury, aby jsme ho tam zastavili. Nějaký zdi. Je vezmu tadyhle ze zabijáka, tady mám připravíno. A kolik jich tam mám? 15. Tak můžeme, hele, můžeme vzít třeba takhle polovičku, to je 19. Ne, proč to dělá takhle? Nevadí. Můžeme udělat takhle, to můžeme udělat takhle.
A myslím si, že tam nic jiného potřebovat nebudem. Dobrý, já teď odskočím, dáme si cík pauzu, já tady přelítnu, ať můžete ještě tak aspoň koukat na bejsku a na něco tady, co tady takhle mám, a dám cík pauzu a poletíme tam zpátky teda. Aha, ty jsi tady nejdřív psal anglicky, já jsem poněkud nový hráč, co se týče arku. Nějaké fajn rady do začátku, s čím začít a td. Ale to je těžký, jako... To je strašně moc věcí. Možná kouknout od na první videa, na první streamy tady z té série, určitě jet podle toho nějak, aspoň přibližně, a nakoukat si videa, pokud teda nemáš vůbec žádné zkušenosti, nevíš timingy, nevíš co a jak, tak určitě koukat na videa, koukat na streamy, na záznamy, poslouchat to třeba jinak, jako takhle to nejde, abych ti řekl, dělej tohle, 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 udělej tohle, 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 to je prostě těžký. Coach dodá a dej mu jméno. Borci, ale já přijdu za chvilku, já si jdu zapálit. Tak, jsem zpět. Tak. Ochoří vlastně existuje, ale Shadow Man tu ještě dlouho nebude, no to nebude. Hrál jsem to zatím 30 minut a vždy mě sežral něco úplně hloupého. Padlo docela hodně dodů. Jaj. No když si to sežralo, tak to asi moc hloupé nebylo. Shadow Man říkáš, Roxfury, jo, Shadow Mani budou, ale to je daleko. To je úplně jiná mapa, úplně někde jinde. Já opravdu, já ti nevím takhle jako opravdu poradit teď z fleku, jako abys udělala tohle, tohle, tohle a začala s tímhle. Co ti můžu říct, když opravdu to hraješ fakt úplně prvních pár minut, tak se spavni někde na pláži, projdi si to tam, pokud jsou tam jenom býložravci, nic tě tam nebude napadat, nějaký malý dilofosauři, tak to je v pohodě, to si udělej nějaký pike si vyrob, luk, šípy
a postav si malinkou boudičku, udělej si hlavně udírnu, oheň, ať si můžeš upéct maso, sbírej si bobulky, ale fakt doporučuju třeba nějaký videa úplně ze začátku, a je to jedno, jestli to je na této mapě, nebo když si najdeš nějaký videa z jiných, jako dřív, co jsem natáčel, a prostě nějak musíš si to nakoukat, no, pokud nevíš nějaký tamingy, tak kouknout i na nějaký taming, co jak se co tamuje, na co, jestli to je bíložravec, masožravec, jak si dlají šipky a tyhle věci, to opravdu musíš nakoukat. A nebo je super, kdyby si hrála s někým, kdo to trošku umí a hrál by s tebou. To by bylo úplně ideální, protože tě plno věcí naučí. Vždycky je nejlepší s někým hrát. A samozřejmě, když ten druhý člověk to malinko umí, tak se taky naučí základy a pak samozřejmě můžete zkoušet dál a dál a samozřejmě, když třeba hele, drop s proužkem a máme boost, tak se podíváme. A pak samozřejmě z těch základů se jenom vyvíjet dál a dál a mít prostě základničku, mít ochočený první dina. Ale takhle já ti to z fleku na streamu prostě nedokážu říct, co by bylo pro tebe nejlepší, co si máš ochočit, aj, tak to je, to se nám nepovedlo, ještě tady je zloděj, tak letíme pryč. Ale dobijem si staminu tady na platformě, doufám, že tu není někde ty Akolea, dneska už mi stačí kapro, že mě sundal. Takže to je fakt těžký, no. A jak se to dělá s tím Shadowmanem? A teď já nevím, co myslíte, borci, o čem jste se bavili s těma Shadowmanama. Já bych šel do Parasaura, dokážu zahnat i Raptora. No a je toho jakoby, je mraky zvířat, na každé mapě můžete využít něco jiného. Probírání dinu. Aha. No tak Shadowman to je prostě OP zvíře, jo? To je prostě zabiják, je to super dino na bose, do vody, nepotřebuje kyslík, je to super tank. To je prostě Shadowman, když máte Cryosickness na kryopodech, tak vám během pár vteřin zvedne spousty zvířat, jenom tím, že zařve. O Shadowmanovi by se dalo mluvit hodiny, co všechno on zvládne. Jo? Suprově se pohybuje, vysoký skoky na PvP, prostě topovka zvíře. Jo, fakt jako je to hodně, no, co Shadowman umí a neumí. Tak vyzkoušíme něco asi většího, ať tam můžeme i bejt. Klidně to udělám takhle, ať tam můžu stát. Tadyhle z té druhé strany můžeme udělat třeba takhle, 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 takhle. Jak nám to vyjde? Vyjde nám to? No, moc ne, ale dobrý. To můžeme nechat. Tak kde je ten Dilophosaurus? Tady jsem ho někde viděl. Tak, nebudem to dělat. Jo, to je tamhle, dobrý. Jako zase se nám tady může objevit váška, zase nám tady potom může prolítnout, ale snad už se to nestane. Ne, takhle ne, chci zeď. Já ho tady takhle jenom zavřu, ať se tam nic nedostane a počkáme si tady. Ono, když tady budeme, tak se tady nic pořádně na něj nespavne a ohlídáme si to. Vždycky je důležité v těch bažinách prostě zabít všechno, ty mrtvoly vyžírat, protože pak se tady slítnou vášky a to je největší zlo. Tak samozřejmě zase bychom mohli nazbírat nějaký, mohli bychom tady, já se podívám, jestli tady něco, co by nás chtělo zabít, tamhle to je daleko, ale mohli bychom nějaký stimulanty pozbírat, určitě to pomůže Dinovi tím omámením. Malilinko se to zrychlí, není to úplně topovka, ale dá se. Takže zkusíme, jestli tady pozbírám nějaký stimulanty, aspoň pár. Jo, na tohle by bylo asi nejlepší s dinem, ale
aspoň něco. Tak, Tamenout si myslím, že by se ho mohli zvládnout právě tadyhle z toho kamene. Takže to by mohlo být super a teď je paráda, že jsme si ho tady zastavili, protože zase bychom tady měli nějaký problémy. A zase to všechno vyfarmím, ať se tady neobjeví vášky. A ať je tady klid. Tak, můžeme k němu vlízt dovnitř. Můžeme mu něco mačknout. Tak. No ale to strašně málo, to jsem si měl asi na farmě na běžce bronťákem, nebo si sem vzít nějak Terezu nebo něco a budeme muset počkat. No a tady fakt nebudu ručo sbírat stimulanty. Ale jako jde to dolů, jako to přežijem. Jako vyplatí se to, pokud ten Baronix fakt bude dobrý na damage, bude mít pěkný damage, tak samozřejmě se to vyplatí si počkat, než tady zase týden nahánět Baryonyxe a hledat nějaký level. Prosím, co to kolo tebe svítí za světla, tak doporučuji vrátit si stream. A to je, že mám teď nabustěnou postavu, dole vpravo vidíš odpočet a bublinky. A to je, že mám nabustěnou postavu na vylepšení dropu. Ukazuju na začátku streamu, jak to udělat. Vlastně musíš uchočit v moři Leoprodona, tak nějak, prostě já mu říkám Leo. Je to takový malej tvoreček a vlastně ty, když se ho tejmneš, tak on tě takhle nabustí a máš 6 hodin na to, když vybíráš dropy, tak můžeš získávat lepší věci, takže se to vyplatí. Ukazuju to na tom streamu na začátku nebo v půlce, jak se tím nabustit a potom třeba tady chodit Swamp Cave na dropy a ukazoval jsem úplně na začátku streamu, jaký jsem získal už dropy, takže ukazoval jsem vám, jak to získat, jak ho ochočit, ochočuje se to medem na jeden med a potom máte vylepšený dropy, ale doporučuji vrátit si stream zpátky a zkouknout si to, abyste si to mohli dělat taky. Dobírání dinu, jasně. Já to za začátku nesil stylem pokusomil, hodně pomohla Arkvitky, Dododex a zde sedlákova videa. Se nevěděl, že dokáže zvednout dina. Mě pomohlo hrát s někým, kdo to umí, neumět ochočit včelu, ale jít do PvP, nejlepší možnost, doporučuji. Tak děkuji, tedy určitě mrknu na nějaké videa, ale určitě, jako fakt, jako určitě základ je, pokud si chceš zahrát, podívat se na tu mapu, vyzkoušet si to, tak určitě doporučuju prostě vlíct si na mapu, někde na pláži, určitě bych nelez někam do lesu, ale třeba na pláži a pokud tě tam nebude nic žrát, nebude tě tam nic nahánět, tak si tam pomalinku začít stavět třeba 2x2 boudičku, nějakou minibejsku. Důležitý je potom třeba zabít nějaký dody, vyfarmit si maso, kůži, udlat si ohniště, napéct si maso, abys měla co jíst, abys neumírala na hlad. Kůži, z kůže si potom kůži, dřevo a nějaký materiály. Když si zmačkneš vlastně svůj inventář, tak si tady dáš crafting, a vlastně, nebo tady, se ti, máš tady engramy, který ty si postupně, jak se zvyšuješ level, tak si otevíráš. Takže určitě bych otevřel ohniště, tenhle ten pike, ten máš třeba na začátku na obranu. Tady máš hned vidět, kolik to stojí, 12 fiberů, 8 dřeva, 2 flinty. 100% budeš potřebovat sekeru, aby si mohla ty materiály nasekat. A tady máš sekeru a krumpáč, to je vlastně na začátku nejlepší věci na farmení. Jo, první kameny a tohle pozbíráš na pláži ze země ručně, ale potom už je lepší, když si farmíš. Potom tady máš nějaký základní oblečení, to si vyfarmíš jenom nějaký fiber, což sbíráš jakoby trávu, bobule, tak si z toho uděláš oblečení.
A tady už začíná první stavební díly. Tohle je třeba baráček ze slámy, to bych úplně doporučoval, ale ještě bych si počkal, udělal bych si tady postel a to už chce nějakou právě tu kůži a nějaký ty materiály a šel bych tadyhle až do těch dřevěných staveb. Jo, až bych se mi otevřel 11., 12., 13. level, 14. po případě, tak bych si začal stavět vlastně dřevěný baráček, protože ten ti vydrží víc, samozřejmě jak z té slámy proti predátorům. A no, a pak už postupně, jak říkám, udlat si tam ohniště, třeba tadyhle doporučuju, tady máš hned u toho dřevěného vlastně materiálu, tak tady máš potom udírnu, takže do téhle udírny, když si potom zase, všechno to navazuje na sebe, ale fakt to je nejlepší s někým hrát, udlat si tenhle hmoždíř, otevřít si vlastně tadyhle spunk powder, který se dělá z flintu a bez stoneů v tom hmoždíři a udlat si pár těch z těch kuliček a to vlastně dáš do téhle z té udírny potom, jak ji postavíš a vlastně máš to jako ledničku. A to je takový základ, kam už si dáváš pečený maso, bobulky, všechno, co nechceš, aby se ti kazilo. No a potom už tadyhle zase z kůže fiberu, tak si udělat lepší v oblečení, jo, a je to jedno navazuje s druhým postupně, jak budeš hrát, pak tady máš sedla, když si ochočíš parasaura, to už musíš mít zase nějaký, musíš ho něčím uspat, takže třeba se používá prak, nebo už tadyhle kůž a šípy, ale šípy musíš mít, tohle to jsou obyčejný šípy, ty musíš mít šípy třeba na narkotika, takže ty už jsou někde tadyhle níž. Jo, a tady už třeba v tomhle 20 level už máš pec na metal, ten nafarmíš taky všude okolo vody z takových menších kamenů. Udlák si smithy stůl, to je asi takový největší základ. A z toho smithy stolu si vyrábíš železné věci. Železný krumpáč, železnou sekeru a s tím už víc farmíš. Jo a pak už samozřejmě se dostáváš do kamenných struktur. A hele, tady bychom o tom mohli povídat hodiny. Potom samozřejmě kůž, ta dává větší damage. Líp se ti bude uspávat dino vlastně z kuší než s lukem. A tak dále, jo, takže opravdu tohle to je vysvětlit jen tak na začátku je fakt, to je fakt to, no. No, Leo Pleurodon, mě se to fakt, já tomu říkám, Leo, mě to nejde prostě na jazyk. A je to jako mini Mosasaur, no, přesně tak, je to jako jeho babina, nebo takový malinký plesio bez krku. Oh, aha, podívám se, děkuji moc, nemáš zač, ale fakt se to pak vyplatí, pokud chceš lepší věci, lepší blueprinty, tak tohle to je topovka a říkám, když ho ochočíš, je to fakt na jeden med, tak 6 hodin můžeš chodit farmy dropy, jak po mapě, tak v kejvkách a budeš mít super věci. Mám nejbarvnější tenisky na sedu, ale nezabiju mi ani mouchu, tě potřebuji, jo. Aby padla dobrá mutace a ne jen na barvu. No, tak jasný, no. Jo, na barvičky si člověk taky může hrát, ale to už opravdu třeba u dinu, který jako nepotřebuješ na bose, který nepotřebuješ nějaký silný, tak potom jo. Ale je pravda, že třeba my jsme měli RGky, který jsme měli fakt suprový, už měli ty staty hotový a pak už jsme si hráli jenom s barvama. Třeba jsem měl kamaráda, třeba už ani jak se jmenuje, a tu žele, co jsme, to bylo na Ragnaroku, tak ten dokázal z RGka udlat úplně celýho, a to byl kanárek, ten byl úplně celý žlutý, nebo na Valgueru, teď se nejsem jistý, ale ten dělal jenom RGky, mutoval je tak dlouho, dokud každou tu část vlastně toho těla prostě neměl žlutýho a to byla pecka, to jsem nikdy v životě u nikoho neviděl, to měl jenom on. A stejně budu brýdit ty barevný tedesky, když umří, tak ve stylu. Yes, yes. Pěkně,
obarvit si flak, aby to taky ladilo s Tereskou a pak jít do boje. Ty brďo, my máme teprve půl torporu. Jako tady se mu nic nestane, jo? My jsme úplně tady v pohodě, ale nechce se mít hledat dalšího. Já bych rád potom piknul ty struktury, kdyby jsme se našli třeba ještě pěkně levlí. Tak by bylo škoda, abych neměl ty struktury k dispozici, kdyby náhodou. Ale můžeme to tady probrat zase 56, když já jsem včera udal asi 2000 šípů. Já to asi sbírat teď nebudu. To asi je úplně prd materiálu. Jo, já nevím, jestli ještě tady kuká ta holčina, ale tady máš třeba už železný krumpáč, který třeba jsi schopná vyfarmit z nějakého dina. Pak jsou samozřejmě tady alfy, což je, to jsou zvířata, který vlastně okolo sebe mají auru. A ty, když zabiješ potom už nějakým svým silnějším dinem, tak z nich získáváš vlastně lepší, jako když se podíváš ke mně dolů do rychlé volby, tak tady mám už jakoby lepší zbraně, jo? Žlutá je Mastercraft, Journament, Ascendant a vlastně z těch alf vlastně získáš třeba lepší kuše, pak se ti rychlejš uspávají, zvířata ochočujou a je to jedno s druhým, ale říkám, to je fakt jako na... Nejlepší je, když prostě s někým budeš hrát, kdo ti jakoby poradí, kdo ti řekne ty základy a tak. Ale jsou fakt pěkný, světle modrá hlava, až po ocas, pak zelený břicho a teď mi padla Tereza, co má boky, jak bažinovou modrou. Spojím a budu krásný Teresky. Yes, yes. Tak proč ne, viď? Tak třeba já se soustředím na bose, na kejvky, potom na overseera. Někdo si může čistě hrát jenom s barvama, nepotřebuje to dotahovat do bose, nemá zájem třeba známý chlapy, který jim stačí si ochočit zvířata, bavit se tím arkem, prolítat si, prohlížet si a netryhardí to na bose. Proč ne? Každý má svůj styl a vždycky říkám, pokud to není nějakýma podvodama, čítama a tyhle ty věci, tak každý si ten ark, od toho je ten ark jakoby hodně rozvinutý a může tady člověk dělat spousty věcí, někdo má rád vodu. Fakt znám lidi, který vydrží hodiny ve vodě, brídujou si vodní dina, prostě nepotřebují na povrch, zapnou hru a jdou do vody a nikdo o nich celý hodiny neví. Jo, to je prostě, každý si v tom marku může najít svoje, no. A kolikrát já si taky říkám, jo, já se vždycky dřu a vždycky já mám ten styl, že to chci dotáhnout do toho teku a porazit si bose, pro mě to je vždycky vrchol na té mapě, ale kolikrát si taky říkám, proč se s tím dřu, proč si nehraju jen tak pro sebe, jo, ono jako když dělám content, tak je to špatný, jakoby, nebo chci ukázat ten content úplně jiný, než do teďka na československé scéně byl, že tam nebylo absolutně nic, prostě nikdo nic neukazuje. Ale jako ono si jenom hrát tu mapu, jenom si ochočovat, hrát si s barvama, stavět si bejsku, hrát si udělat si krásnou základnu, něco úplně novýho. Jo, taky to má něco do sebe samozřejmě. Nebude rychlejší zajít ještě na bejsku? No asi, já nevím, no asi jo, jakoby, ale ty brďo. Já se nechce. Já jsem si myslel, že bych ho právě tady udělal už po streamu, jo, ale zase si říkám, když je nás tu tolik a píšete a žvatláme, tak jako nepotřebuji vypínat stream, pokud vás to baví, ale samozřejmě tady chodí ten tak a žvatlat, to zase nebaví asi vás tolik. A tak jo, tak sám prolítem. Vezmeme jenom Teresku, proběhneme okolo bejsky, nafarmíme nějaký stimberíska a poletíme zpátky. Kdyby mě dostalo, když tam odsaď jdu pryč, by se nám spavila zase váška, než by se přišel, aby nám jí zabil, to by byla sranda mač. To by bylo super, a snad ne.
Já taky na bose, ale ty tenisky se odmítají množit správně. A PV hraju pro barvičky, ne pro staty. No, no tak říkám, no, každý to má zase jiný. No. A znám, hele, znám PV hráče, který nedělají nic jiného, než třeba zase jenom mutujou. Fakt chodí do hry, nakrmí zvířata, mají tam 200-300 zvířat, jeden druh, jenom na mutace a nedělají nic jiného. Prostě každý fakt si v tom arku najde svoje a může si hrát tak, jak jemu si to líbí, no. Mají ta hra a to je na tom nejlepší, jestli si udělám na barvičky a na jiné mapy staty, pak to spojím, budou růžový rexové, co sežerou všechno a mám interesky, co vše rozsekají. Přesně tak. Já zase od každého trochu, ale nič porádně. I tak se to dá hrát. I tak. Ale třeba jsem tady taky slyšel názory, že už tady lidi nemají co dělat a což nechápu, protože jsem třeba říkal, že jsem neslyšel tady ani od jednoho hráče, že by už tady někdo overseera proběh, jo. Takže ono vždycky je co na té mapě hrát a je to jenom o tom, kdo jak si to chce zahrát a kam až to chce dotáhnout, pokud samozřejmě umí pochočit pár zvířat, umí si jenom postavit bejsku a pak už se nudí a nechce si zkoušet nové věci a něco nového, tak samozřejmě potom už nemá co. Ale zase ten, kdo se chce bavit, tak dokáže se bavit měsíce s tím arkem, protože opravdu, když ho nebude bavit dělat tohle, může zkusit něco jiného a vždycky se dá něco najít. Ty brďo, kde já mám tu Terezu? Jsem slepej nebo? Ne, počkej, já jsem z farmy ovečky, já jsem pekl maso. Jo, jo. Máme tady tu holčinu. Tak, si dojdeme teda na nějaký ty bobulky, jenom na ty stimbelíska. A já je všechny vyhazuju, takže určitě je tady ani nemám. Já se podívám do tohohle, ale ten má jenom narkotika, ne? Jasně, jasně. To jsem ještě ani nezdělal. Tak, asi by bylo lepší bronto, ale zase těch stimberísek jako tady nafarmíme. Už nemáš posedlé ovce? Ne, ne, ne. A takže to dělat přesně tak. Přesně tak, jenom chtít, jenom kdo co chce, kdo si v tom vymyslí, kdo si v tom najde. Když fakt už ho nebaví jedna věc, tak právě, že to není o jedné věci, ale může zkoušet další věci. Třeba dneska tady byl názor, nebo včera, že by třeba někoho zajímalo, pokud já se tadyhle nabiju vlastně na dropy s tím liem, že si boostnu tu postavu, jestli to třeba funguje na rybaření. Jo, protože to je taky loot, jo. No a to je o tom, kdo si to bude chtít vyzkoušet, kdo si vezme med, kdo jde si to ochočit, kdo si vezme potom prut a půjde si zarybařit, jo, dá tomu ten čas. Jo, tak fakt se tady dá dělat spousty věcí, ale potom se to dá využít, dostanete se na novou mapu, kde bude třeba větší možnost, třeba plácnu, teď se bavím o těch rybách, jo. A kde bude větší možnost a budete mít už ty zkušenosti, už budete mít ty vědomosti o tom, že hele, tohle funguje, dostal jsem tam lepší loot a budete hned vepředu než ostatní. A je to o tom v tom arku vlastně si najít všechno to, co vy potřebujete a pak se to dá zúročit do další a další hry, jo? Což třeba plno lidí vůbec neumí. Jo? Zabalí to,
nebo se začnou nudit, začnou dělat blbosti a pak to ukončí, jo, protože si řeknu, o, tam už není co, v tom arku já už mám všechno nahraný, což není nikdy pravda, jo, samozřejmě. Jo, jak někdo řekne, že má všechno nahraný v arku, tak zase není to vůbec pravda, jo, tady se dá dělat tolik věcí, že... To samý, třeba někdo má už nějakou zkušenost s bosem, ale třeba nikdy nikdo nevyzkoušel si třeba podvodní bejsku, jo, z těch tekových kostek. Jo, zase to třeba může to být nový cíl, třeba na téhle mapě, na nový mapě, tak to může být třeba pro dalšího hráče nový cíl, protože si to ještě nikdy nevyzkoušel. Jo. A fakt jako říct něco, že mám všechno nahraný v farku, tak je absolutní blbost. Jo. To je jako... A to, že člověk viděl video, že ví, jak to vypadá, tak to neznamená, že ten člověk si to sám udělal, sám vybudoval, sám otevřel. Jo? To je jako s dynama, jako s titánama, jako se vším, jo. Já si myslím, že tohle by tomu tam mohli nacpat, něco mu tam spadne, no to teda, jak říkám, ty stimulanty až tak zase nepíšou, ale je fakt, že to pomůže trochu. Takže něco tam vezmeme a pak už tam snad z těch 10 minut vydržíme a uspíme si ho znova. A doufám, že se mi to vyplatí si také na to počkat s tou damage a že bude fakt dobrý, no. Tak. Ještě kousek do nějak Martisterzu. Ne, už se vracíme. Už jdeme zpátky, to bude stačit. Nějakou stovku máme, možná tisícovku, takže budeme to tam nacpat. Tak, necháme ho teďko venku, Terezáka. Jinak potom vám ukážu, mám ho na farmení kůže, takže tahle Terezka je vlastně na mě imprintovaná. Tyhle HPčka má v základu, všechno má v základu, jediný co dávám tak je damage, není ještě na expená nic moc, ale potom s takovouhle Terezou se opravdu úplně luxusně farmí kůže. A samozřejmě i když peču ovečky a farmím to s touhle Terezou, tak to je masa a masa. Takže určitě doporučuji každému takovouhle Terezu si udělat, pokud plánujete nějaký farmení kůže na lepší sedla. Samozřejmě já třeba preferuju mít nabrýděný ovečky a mít připravený ovčí maso na pro bejbiny do krmelců. Nedávám plný krmelce, je to zbytečný, protože to ovčí maso dává obrovský hlad, nebo největší hlad ze všech mas, ale hlavně i nejpomalej se kazí, takže já tam vždycky dám 2-3 řádky masa, když brýduju malý a úplně krásně mi to funguje, jo. Takže pro mě farmení ovcí je úplně super, mít třeba 4-5 grillů, jak to tam mám teď postavený a pro mě to je topovka. A je to vždycky, jak to říkám, no to je furt dokola, ale říkám, ARK je dobrý dotáhnout si do takového komfortního hraní, kde všechno funguje pomalu samo. Teď samozřejmě, jak se dostaneme do teku, tak uvidíte, že opravdu to pomalu funguje všechno samo. A pak ta hra je příjemná, pak si můžeme tady vymýšlet challenge, pak můžeme ochočovat opravdu zajímavý dina, pořádně je ochočovat, žádný odfláknutý tejmy nějakých 20, 30, ale opravdu třeba ty vážky, můžeme se pak tomu pověnovat, můžeme zkoušet kejvky jiným stylem, můžeme si dělat tady nějaký fakt, nějaký special streamy. Jo, pak už se dá říct, že ta bejska bude pomalu soběstačná, člověk otočí pár bosů, aby to běželo na elementy,
všude budeme mít teleporty, takže po tomto hraní je opravdu rychlovka a pak už se člověk tu hrou jenom baví. Samozřejmě, když potom bude víc map, můžeme cestovat, farmit na jiných mapách úplně, to si všechno ukážeme, na co bude třeba úplně topový aberration a přitáhnout si jenom 300 staků hotového metalu. Jo, takže všechno potom bude na sebe navazovat, jo, pak i vlastně tím, že budeme moct využít tyhle stávající dina, takže nebudeme řešit další a další dina na bose a furt ten taming dokola, ale budeme už si to moct vzít tady z té mapy. Časem samozřejmě bude se to otvírat tak, jak to je na ofiku, takže potom už jo, bude to fakt odsejpat a můžeme tady dělat úplně jiné věci, než jste byli doteďka u mě zvyklí. Můžeme pak dělat úplně něco jiného. Tak, tady si to zkontrolujeme, já myslím, že byl absolutní klid, takže můžeme mu to tam mít nacpat, tady snad nic nepřijde. Tak já se ještě podívám, kolik má HPček, doufám, že bude v pohodě. No a já si myslím, že je potom chvilinku, ale je fakt, že tohle to trošinku pomáhá, takže nám to pomůže aspoň. Mám pasat 245 hodin a teprve teď jsem dostavil bejsku. No, je to jedno, viď? Ahoj, jako se máš? Ale pohodička, pohodička. Co se týče farku, tak to šlape jak má. Co se týče tady v soukromí, mám nakoupený dárky, mám všechno připravený. Teď je volno, takže já jsem úplně happy. A streamy mi fungují, na streamy chodíte, baví vás to, takže jako parádička. Oh, zase. Kapro, přitom on je úplně k ničemu. A furt tady bude prudit. Tak, zase to zlikviduju, zase už jdou vážky, prostě klasika. Počkej, aby jsme nepraštili toho malýho, to by bylo... Ať to nějak laguje. Dobrý. Tak, tady už snad bude čisto, klid. Takže si počká, no. Pěkné lagy, pěkný. Počkáme se, až se zvedne, máme to tu vyčištěný, já si myslím, že budeme moc rovnou potom tejmovat. Jo, a třeba, jak jste se tady předtím bavili o shadowmenech, tak kdybych já měl shadowmeny ochočený, tak si sem vezmu samce samičku, začnu tady nařvávat a vlastně toho Baryonyx se zvednu za pár minutek, protože ty Shadowmeny mají tu schopnost. Tak, ale já si myslím, že za chvilinku už bude klid a tím, že máme vylepšenou longneku, máme šokovky, tak zase to bude na 7-10 čipek a Baryonyx bude znova ležet. Ale s tím, že už bude rovnou vyhladovělej, takže ho budeme moct rovnou tamenout. Já si myslím, že to bude teď šup, koukneme na staty a tím bychom měli dnešní stream hotovej. Já doufám, že vás bavil, že jste se něco dozvěděli, já si myslím, že jste dneska i něco viděli, protože se nám dařilo ve vodě. Máme super basily. Takže tak. No, já tady žádný problém nevidím, co by na nás mělo vyskočit, tak pojď, už se zvedni. Ať to nezdržujem. Tak, dám si znovu radši pasiv, nevím, jestli je na pasiv nebo ne.
Ahoj, čau čau, zdravím tě na streamu. Čo si to postavil okolo toho Barrio? No, Barrio, ten to dostal hit navíc, když jsem mu uspával, když jsem mu uspal, tak dostal nahitováno, takže nechal jsem ho takhle zvednout, ať tady nemám complication. A teď ho jenom znova uspím a ochočíme ho a bude to. Tak docela nám krvácí, ale no a je to prostě ty šokovky a lepší longneka, tak to je prostě top. A my se tam můžeme rovnou takhle podívat za ním. A jak můžete vidět, tak rovnou je vyhladovělej, takže mu tady hodím takhle pár kyblíků. No, na tři kyblíky, na čtyři kyblíky a máme ho doma. Tak, to povčička, nežer mi to. 4400 a 343 damage. Tak ten damage jsem čekal ještě větší, ale já jsem stejně spokojený, protože konečně mám trošku lepšího Baryonyxe. Doteďka jsem žádnýho neměl. Tak, můžeme se podívat teď zase, pokud se nejste jistý statama u zvířat, tak se můžeme podívat takhle na Cryopod, kde jsou body. A máme tam 45 bodů do healu, což jsou dobrý čísla. Co se týče váhy 35, to mě nezajímá, kyslík taky ne, bla bla bla. Tady dle staminu máme 45 bodů do staminy, takže i staminu má dobrou třeba do vody. A když se podíváme na damage, tak má jenom 37. Jo, proto říkám, ten damage se mi nelíbí, mohl být větší na to, že to byla 225% damage po položení, tak jsem předpokládal, že bude mít třeba 370 damage. Ale jak vidíte, tak se povedly healy, stamina. Což jsem stejně spokojený, je to samička, takže nám bude chybět vlastně chytnout potom samce. A tím si myslím, že aspoň základ máme hotový. Já jsem hlavně dneska rád, že se povedlo, že jsme si našli Baryonyx, teda Basilosaury, který svýma číslama za to stojí docela. Máme je ochočený, je to pár, můžeme brídit a to si myslím, že se dneska povedlo. A tenhle Baryonyx to je jakoby bonus navíc, takže fakt se dneska zadařilo. Kdyby to šlo tady takhle každý stream, tak si myslím, že za chvilku máme úplně jenom top, jenom to rozblídíme a můžeme si tady dělat, co chceme. A zase tady máme frajera, co si myslí, že je silnější než my. Tak. Tak samozřejmě, že tady po sobě nenecháme bordel. Já jsem toho vystavil jak na celou bejsku. No, zaplať pámu. Zaplať pámu. No, já to tady víznu takhle zpátky na ten kamen, protože tady se nám nic nestalo, tak doufám, že to takhle i vydrží. A tímhle já se dneska s váma tady rozloučím. To chápeme, ale se to stane jen tak v zemi, alebo čo? Tím, že nemám na ARK tolik čas, tak já to mám vždy co dělat. Jakmile je člověk solo, tak má vždy co dělat. Přesně tak, přesně tak. Čas si postavil okolo, to jasně. To jsou stěny, len tak v zemi, alebo čo? Ne, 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 hele, to ti ještě můžu ukázat. Tak ty si tady musíš udělat Funds Foundation. A to jsou základy přímo do země a na to můžeš stavět rovnou zdi. Takže vyzkoušej, určitě můžeš využít, použít, určitě se ti to bude hodit. No, to se mi furt otáčí, kam nechci, to je jedno. Nicméně, děkuju, že jste tady byli dneska na streamu okolo 40 lidí, tak to bylo zase paráda, takže děkuju moc, že jste přišli. Nesmím zapomenout zase dneska neskutečný donate na to, že jsou Vánoce, máte si kupovat dárky, máte utrácet doma, tak to vyhazujete tady za mě. Takže tady děkuju Monče za 200.
Děkuju tady Michalovi za 200 a Smart to tady odstartoval taky za 200, takže děkuju moc. Pak tam samozřejmě proběhly nějaký upgradey členům, od členů, takže to taky moc děkuju, všechno je to forma podpory a tím já potom budu moct tady udržovat ty servery a třeba zvětšovat sloty a mít tady cross vlastně všech map, pokud říkám si to vlastně ty servery, pokud to bude šlapat, bude to lidi bavit a budou tady hrát, tak nebude vůbec problém. Mějte se krásně, děkuju moc za sledování, děkuju moc za podporu, za donaty, za to, že jste tady vůbec se mnou byli a uvidíme se u dalšího streamu. Mějte se a čau čau.